Dobrý večer, vážení diváci, vítám vás dneska ve středu u sledování panelové diskuze akcelerátoru cen SDGs na téma typy pro stabilizaci a rozvoj organizace v turbulentní době. Tahle ta diskuze se koná pod záštitou akcelerátoru cen SDGs, který pořádá Asociace společenské odpovědnosti ve spolupráci s Impact Hubem. A protože někteří z vás nemusí vědět, co to Asociace společenské odpovědnosti je, tak bych vám ji rád v krátkosti představil. Jedná se totiž o největší iniciativu společenské odpovědnosti a cílů udržitelného rozvoje od OSN v Česku. Jejich vizí je, aby se společenská odpovědnost a udržitelnost stala přirozenou součástí podnikání i fungování každé organizace v Česku. Téhleté asociaci se daří pod jednou střechou propojovat několik důležitých sektorů, a jsou to firmy, veřejný sektor, neziskový sektor i vzdělávací instituce. A díky tomu na maximum přispívat k vytváření odpovědnější společnosti, která se ve svém počínání navrací k tradicím a hodnotám. Ale určitě to není jenom o téhle jedné asociaci a potřebuje na to parťáky. Těmihle parťáky je již zmíněný Impact Hub a jsou to také partneři tohoto programu, jako jsou společnosti například Google s programem Grow with Google, je to Unilever, je to program podporují také Ministerstvo zahraničních věcí České republiky a Česká rozvojová agentura. No, tohle je v krátkosti úvod, ale my tady nejsme jenom proto, aby jsme uváděli firmy a partnery, ale jsme tady hlavně s hosty. A já jsem moc rád, že pozvání přijali čtyři opravdu super zajímaví hosté, kteří si s námi dneska večer budou povídat. Já vám je v krátkosti představím, přečtu nebo řeknu vám jejich medailonek v krátkosti a oni nám potom doplní ještě nějakou menší drobnost, kterou by se sami chtěli uvést. Takže já se do toho jdu pustit a první, koho představím, je Petr Vítek, který je tu za Impact Hub, který začínal v Deloitte a za 9 let poradenských zkušeností v oblasti strategie, zvyšování výkonnosti a human capital. Působil jako CFO a aktuálně zodpovídá za řízení sítě Impact Hub v Česku se zaměřením na rozvoj akceleračních a inovačních programů, kterými ročně projde více než 100 biznisových nebo dopadových projektů a startupů. Působí také v mnoha správních radách, například neziskovek, jako je Amnesty International, a nadací, jako je nadace Vodafone nebo nadace České spořitelny. Spolu založil taky první dopadový investiční fond Tilia Impact Venture a z jeho tužeb tak touží se podívat do vesmíru a na hodinu by se chtěl stát dítětem nebo ženou. A teď dám slovo jemu, aby nám ještě doplnil nějakou informaci sám za sebe. Díky moc, Ondru, že jsi na mě všem řekl to, co jsem myslel, že zůstane jenom mezi námi, ale to k tomu patří. Já myslím, že jsi mě představil, děkuji moc za to. Co bych k tomu dodal, předevčírem se nám narodilo čtvrté miminko, takže kdybych náhodou vypadal jako člověk, co toho moc nenaspal, tak nebudete daleko od pravdy. A mám moc velkou radost, že tady dneska s vámi mohu být. Děkujeme moc, Petře, a gratulujeme ještě jednou k miminku. Tak a já představím druhého speakera, kterým je Ondřej Suchý a je to zakladatel projektu Tealmakers, který rozvíjí organizace s využitím Tirkisových principů. Předtím vybudoval IT společnost Enlogit v roli člena správní rady firmu Saltec, měl na starost dlouhodobé vzdělávání lidí. Je instruktorem neziskové prázdninové školy Lipnice, pořádající kurzy podporující odolnost, odvahu a odpovědnost. Vystudoval fakultu jadernou a fyzikálně inženýrskou na ČVUT, má koučovací výcvik, je účastníkem 5letého psychoterapeutického výcviku. A teď mu předám slovo, aby nám to doplnil ještě o nějakou další zajímavost. No, děkuju. Hezký večer, děkuju za pozvání. Já jsem si vědomý, že v tom medailonku je mixáž takových různých jako oborů, směrů, z jaderky ke koučování a prázdninová škola Lipnice. Možná dodám k té prázdninové škole Lipnice, že tam jsem vytvořil kurz pro táty a syny, protože mám dva syny a vlastně to je téma, který mě zajímá. Takže jsme loni a předloni s partou tátů a jejich synů běhali po Rychlebských horách. Vyráběli jsme si luky a praky a
spali jsme v lese a bylo to bezvadný. A je to něco, co mi velmi jako silně doplňuje ten biznisový svět a baví mě to. Super, děkuju moc, Ondro, děkuju za doplnění. A já představím třetího speakera, kterým je jediná dáma mezi námi. Je to Michaela Franeková, která již přes 1,5 roku působí jako generální ředitelka Unileveru pro Česko a Slovensko a zároveň je také viceprezidentka divize potravin a nápojů pro 20 zemí střední a východní Evropy. Vedle budování prosperujícího a přitom udržitelného biznisu jsou pro ně prioritou lidé, udržitelnost jako taková a podpora lokálních projektů s pozitivním sociálním či environmentálním dopadem či přesahem. A teď bych předal slovo Michaeli, aby nám doplnila nějakou další informaci o sobě. Já moc ďakujem za velmi, velmi krásný úvod. Všetkým zdravím, príjemný dobrý večer. A čo doplniť, som človek nadšený pre prírodu. Príroda a diverzita a pre mňa ako v biznise, tak aj v osobnom živote je asi to najviac. A moje posledných 5 rokov pôsobenia v strednej a východnej Európe mi ukázalo, ako i malá časť Európy má neskutočnú diverzitu, čo sa týka kultúr a ľudia a kultúry ma neskutočne inšpirujú. Takže verím, že možno nejakú inšpiráciu prinesiem aj pre vás ostatných dnes večer ja. Super, ďakujem moc krát za príspevek. A teď se vrhneme na posledního speakera. Teďka jenom v pořadí toho, jak je vyjmenovávám. A tím posledním je Yemi, což je multidisciplinární tvůrce, tanečník, choreograf, režisér a producent a jeden z nejvyhledávanějších kreativců ve své sféře, a to nejenom díky spolupráci s Kanye Westem. Založil taky společnost JAD Productions, ve které byl kreativním ředitelem, nebo je kreativním ředitelem. Z projektu, které můžete znát, je třeba Teniskology nebo Inspirology. A s touhletou společností získal taky spoustu ocenění za nejlepší události roku od Czech Events Award, ale taky získal několik let po sobě nejlepší světovou událost, kterou pořádal. Úspěchy sbírá za kamerou, ale i před ní, kdy ho můžete vidět ve filmech, seriálech nebo reklamních kampaních. A jako řečník se prezentuje například na TEDxu, mluvil v Aspen Institutu nebo na Singularity Czech Summitu. Vzdělává pomocí neziskové organizace Dance Academy Prague, pomáhá prací se znevýhodněnými dětmi v Indonésii, Indii a České republice a v současné době zřizuje vzdělávací stipendia pro místní komunity v Nigérii a doufá, že se v blízké do budoucnosti rozvine i na filantropické scéně. Je také velvyslancem cílů udržitelného rozvoje v rámci OSN pro Českou republiku a v roce 2019 byl ministrem zahraničních věcí jmenován českým velvyslancem dobré vůle. A já tenhle ten medailonek poprosím, aby je mi ještě uvedl na pravou míru a doplnil ho o nějakou zajímavost. Já vás zdravím, pardon, a díky za pozvání a myslím si, že není potřeba vůbec nic doplňovat. A možná, až budeme diskutovat, tak to, co můžu přinést do té debaty, je nějaké srovnání anebo třeba příklady ze světa. Já část svého života jsem strávil asi takový druhý domov můj je Los Angeles. Ta práce, kterou děláme, je založená na spolupráci mezi Evropou a Amerikou, takže to může být jako jedna zajímavá věc. A jinak samozřejmě spousta projektů je v běhu, které jsou teď na spadnutí, zase nový, takže doufám, že se dostane i na ně. Díky za slovo. Díky moc za příspěvek. Tak, to bylo stručné představení našich hostů. Já se nemůžu dočkat, až začne mluvit, ale k tomu je ještě potřeba pár organizačních věcí. Vy nás sledujete na streamu, je to skvělý, ale kromě toho, že nás sledujete, tak můžete pokládat našim speakerům, který jste teďka slyšeli a už je trošku znáte, tak jim můžete pokládat dotazy a to přes aplikaci Slido. Když si do vyhledávače napíšete sli.do, tak se dostanete na stránku, kde bude takový malinký okýnko a bude po vás chtít speciální kód. Ten kód je za hashtagem, to je takový ten křížek dvojtej. A za ten napíšete, a teď budu to říkat úplně pomaličku, abyste to všichni stihli. Jo? Bude to AKC jako akcelerátor, pomlčka, CN jako cen, pomlčka, SDGS, to znamená SDGs, pomlčka, panel. Takže ještě jednou, AKC, pomlčka, cen, pomlčka, SDGS, pomlčka, panel. V tu chvíli se dostanete do rozhraní,
kde budete moci napsat svoje dotazy, k čemuž vás vyzývám, a můžete tak činit v průběhu celé diskuze. A já doufám, že se k maximálnímu možnému počtu dotazů dostaneme na konci, až vyčerpáme naše nachystaná témata. Tak, a teď už se pustíme do toho hlavního, na co všichni netrpělivě určitě čekáte, a to jsou úvodní otázky. Do těchto úvodních otázek jsou zapojeni všichni speakři, takže postupně se vymění nebo vystřídají v tom, jak nám budou odpovídat na tyhle ty první dva dotazy. Tak, a já se do toho rovnou pustím a prvním dotazem je, jak se aktuálně daří vašim aktivitám. A prvního, koho vyzvu, bude dáma, ať v tom máme pořádek. Takže Michaelo, jak se aktuálně daří vašim aktivitám v Unileveru? No budem úplně upřímná, protože hovoriť iba o pozitívach by dneska asi nebolo úplně na mieste. Dnešná doba priniesla obrovské výzvy pre nás, jako biznisové, tak aj nebiznisové. A povedala by som, že sa nám darí šede. Takže není to 100% úplně podľa plánu, není to absolútne podľa nejakých našich vízií a snov, ktoré sme mali možno niekdy v lednu, ale takisto to není žiadna tragédia. Takže mali sme obrovské sny, ako sme chceli posunúť mnoho aktivít a mnoho projektov v rámci sustainability. Mali sme rôzne sny, kde sme chceli rozbehnúť kampane, napríklad v kanále Horeky, realizovať spustu eventov, kde môžeme byť v ďaleko priamejšom kontakte s našimi spotrebiteľmi, čo tento rok v podstate vôbec nebolo možné. I v rámci spolupráci s cenami SDG, kedy sme mali mať niekoľko fyzických eventov, tak tie neprebehli. A všetky tieto bariéry v podstate tento rok ovplyvňovali náš biznis ako pozitívne, tak aj negatívne. Takže zjednodušená odpoveď, darí sa veľmi dobre v rámci súčasných možností. Ja som veľký optimista. Dobře, děkujem. To je hezká odpověď, že to skončíme optimisticky. A já se zeptám Ondřeje na to, jak se daří jeho aktivitám. Taky bych řekl, použil bych slovo šedě. Já jsem vlastně na začátku letošního roku měl nějaký sen rozjet konzultační firmu zaměřenou na to, aby slaďovala týmy na nějaké společné vizi, tak aby vlastně firmy mohly dělat něco prospěšného pro svět a lidi tam mohli dělat nebo chodit rádi do práce. A tohle je věc, která se špatně dělá online a špatně se dělá v době, kdy ty firmy trochu jako koukají na to, co si ještě můžou dovolit a kde si potřebují vytvořit nějakou rezervu. To znamená, není to úplně nejlepší timing na rozjezd takového projektu. Zároveň teda s nějakými klienty pracuju, část své kapacity věnuju nějakým NGOs nebo pracuju jako mentor právě v Impact Hubu, takže já se vlastně jako nenudím. Vedle toho ty tržby úplně nejsou to, co bych si představoval, ale jako na chleba mám. A trošku si myslím, že mám velký štěstí tím, že vlastně se dokážeme nějakým způsobem uskromnit a vlastně mě je líto, že spousta lidí tu možnost vlastně jako nemá. Mm-hmm. Děkuju, Ondro, děkuju za příspěvek. Jemi, můžu vyzvat tebe, jak se aktuálně daří tvým aktivitám? Jasně, tak my jsme na začátku pandemie, když jsme ještě jakoby nevěděli, zač je toho loket, tak nejdřív vlastně nám úplně schořel veškerá práce, veškerý biznis, protože ta agentura, kterou jsem postavil, tak vlastně z nějakých dřív z 90%, dneska třeba 60-70% stojí na eventech a na eventovém průmyslu. A to je vlastně celkový life marketing, ať už to jsou lounge nových produktů, a konference, a nástroje interní komunikace pro firmy, turné, koncerty. A to všechno vlastně lehlo popelem ze dne na den a já jsem hned vlastně na tom začátku vlastně predikoval, že ta změna je tak velká, že si nemyslím, že se to ještě vrátí někdy zpátky. Jo? Pak začalo to hledání nový normálu. Já si myslím, že není dobrý hledat nějaký krátkodobý záplaty, protože ta energie, kterou využijeme na to, aby jsme zacpali nějaký díry v lodi, tak vlastně je možná ekvivalentní tomu postavit tu loď novou. Takže já jsem se rozhodnul, že vlastně nebudu dělat takový ty akce, že propouštět lidi a zavírat krámy, ale rozhodli jsme se, že půjdeme cestou kreativity.
protože věříme tomu, že to je to nejvíc, co dneska lidi potřebujou, objevit v sobě tu novou kreativitu a najít opravdovou reálnou transformaci a nejenom inovaci, tak jako je dnešní buzzword všude přítomný, ale opravdu jakoby tvořit. Takže jsme začali tvořit, tu energii jsme si myslím nasměrovali dobrým směrem a tím pádem už vlastně v době té první pandemie, toho prvního uzávěru vznikly projekty, které vlastně si ten život sami prodlužují už jenom díky tomu, že je o ně zájem. A na příští rok plánujeme vlastně jenom ty projekty upgradeovat a stočit tu energii, kterou jsme věnovali eventům tímhle novým směrem. Super, děkuji moc Jimmy. A rovnou vrhnu slovo na Petra, který podle mě moc hezky naváže na Jimmyho. Uvidíme. Za ty tři projekty, se kterým nějak spolu zodpovídám, tak bych začal Impact Hubem. Tak ten má dvě takové nohy. Jedna noha se věnuje komunitě a tam samozřejmě ten business model je postavený na to, že se lidi potkávají, spolupracují, budují vztahy. Když vybudují vztahy založené na důvěře, tak můžou spolu vymýšlet a realizovat projekty. A to potkávání samozřejmě teď nebylo možné, takže nás to zasáhlo dost zásadně a vlastně jsme si vyzkoušeli za těch 10 let existence poprvé něco, o čem jsme spíš jenom slyšeli, a to je to slovo krizové řízení. Takže tam nás to zasáhlo dost vážně, ale věřím, že to zvládneme. Věřím, že to zvládneme, ale musím osobně přiznat, že vlastně bylo extrémně složitý rozhodovat o snižování úvazku nebo propouštění. Je to vlastně ten typ energie, kterou úplně neumíme. Ale vlastně jsme jako byli nuceni čelit ty zodpovědnosti, že abychom tu firmu udrželi při životě, tak to do jisté míry bylo nevyhnutelné. Tak to je Hub. Tilia, ten investiční fond, který investuje primárně do pozitivního společenského nebo environmentálního dopadu, tak tam máme commitment investorů, nikdo od nás neodešel, ale má to samozřejmě pandemie dopad na ty projekty, o kterých jsme investovali. Takže tam to znamenalo velký tlak na změnu nebo pivot, částečnou změnu toho obchodního modelu, go-to-market strategie a tak dále, tak dále. Ale tam si myslím, že to relativně zvládáme dobře a věřím, že ten dopad nebude příliš negativní. A co se týče nadace České spořitelny, kde jsme ve správní radě, tak tam se vlastně snažíme investovat strategicky do systémové změny českého vzdělávání. A tam jsme si taky všichni všimli, že školy byly zavřené a jsou zavřené. A řada projektů, do kterých jsme investovali velké prostředky a energie, jako je například eduzměna, jako čelí nějakým zpožděním nebo posunům, takže ty projekty se dostávají pod velký tlaky, ale taky věřím, že nás to, že to zvládneme, že to zvládneme společně. Tak to úplně v krátkosti. Děkuji moc, Petře. Já jsem hrozně vděčný, že tu máme 4 lidi a jestli jste si vy diváci v obrazovek všimli, tak byť je to těžký o tom mluvit, protože ta doba opravdu je náročná, jak pro rozhodování, tak pro vlastně bytí, takže jsou pořád pozitivně naladění a že věří v to, že se to jako v dobré obrátí a veškerá ta energie, kterou teďka složitě hledáme i investujeme, takže se promění zase v úsměvy a v dobro pro nás všechny jako pro společnost. Takže za to vám moc krát děkuju a pustíme se do druhé otázky. Vy už jste to tady vlastně všichni 4 naznačili, jaký dopad má letošní rok do vašich aktivit a já bych byl hrozně rád, kdybychom zvládli při této otázce se nesoustředit jenom na to, že je covidová krize, byť je to téma, který samozřejmě hýbe světem, ale když vezmeme ten rok jako celek, protože se blížíme k jeho konci, tak co všechno jako mělo dopad na ty aktivity, jaké potíže a třeba i nové příležitosti vám tenhle ten rok přinesl a třeba ho srovnat s rokem minulým, protože v každém roce už uběhlým, tak byla nějaká prostě věc, která pohnula se společností, která pohnula s celým světem. Takže když si uděláme ten odstup a vezmeme to jako celek, tak jaký má ten letošní rok dopad? Tak teď poprosím jako prvního třeba Ondřeje. Srovnání s loňským rokem, všechno je úplně jinak pro mě osobně. A loni jsem měl stabilní pozici ve správní radě, občas jsem tak nějak něco jakoby konzultoval,
Letos jsem vlastně plně závislý na té konzultační firmě, která, jak jsem říkal, tak tomu úplně ten timing nepřeje. To znamená, pro mě v tomhletom ohledu všechno jako významně jinak. Možná ještě, Ondro, zareaguju v tomhletom kontextu. Ty si říkal, že hosté jsou pořád pozitivně naladění a mně přijde jako OK si říct, že nejsme nebo nemusíme být úplně vždycky pozitivně naladění, že to k tomu jako patří. A jsou to nějaké situace, se kterými se taky jako potkávám. Občas jsem negativně naladěn, občas jsem pozitivně naladěn, zkoumám, co mi v tom pomáhá. Momentálně vlastně v těch mých aktivitách trošku jako jsem nucen revidovat ty původní plány. Jo, ty byly skutečně připravený na nějakou úplně jinou dobu, na dobu, kdy těch lidí bylo, nebo kdy firmy vlastně potřebovaly natáhnout spoustu dobrých lidí, snažili se vylepšit svoji firemní kulturu, aby jim to nějak fungovalo. Teď mám dojem, že to u někoho může být trošku odloženo. Takže já ty plány reviduju a teď jsem třeba v takovém stavu, že si říkám, možná jsem se to snažil vždycky urvat aktivitou a možná teď je dobrý se tak jako trošku přibrzdit a snažit se jakoby jako poslouchat, co se teda vlastně jako chce dít dál. Jo. Takže jsem tady teďka týden na chalupě, trošku zvolňuju a uvidíme, co mi to přinese. Mám v hlavě, chci říct, že vlastně za tu dobu, kdy tady jsem zavřený, tak mám v hlavě nějaký dva nový projekty, který mi přijdou, že by mohly jako líp sedět do té nové doby. No. Takže takhle s tím pracuji já, no. Reviduju svoje původní plány a naslouchám, co tam je. Děkuju, Ondro. Já jsem tu pozitivní naladění spíš myslel teďka na to vyjádření, které jste nám tady dali, že z toho tak jako hezky zakončili, že v tom vidíte pozitivní budoucnost. Je mi úplně jasný, že jsme pořád všichni lidi a že jsou tam ups a jsou tam downs. Prostě to tak je a věřím tomu, že je to občas složitý prostě v rámci toho fungování být pořád pozitivně naladěný. A teď bych vyzval teda Petra, jestli můžu, a aby nám řekl on, jaké dopady měl ten letošní rok a jaké potíže a nebo oportunity se objevily v hubu nebo kdekoliv jinde. Já to zkusím říct v krátkosti. A díky, Ondro, že jsi reagoval na tu pozitivitu, negativitu. Zrovna jsme to dneska rozebírali s kamarádem. Takže vlastně nás to naučilo, nebo všimli jsme se letos, že řada lidí si jenom stěžuje, nebo řada lidí si žije v té lži toho, že všechno bude skvělý, a hledají, jako sami sebe přesvědčují, jak je všechno super. A myslím, že jako mě pomáhá se nějak jako zakořenit a uvědomit si, že ta sklenice je z poloviny plná, z poloviny prázdná, a být jako co nejblíž té realitě nebo té pravdě a nějak o tom jako pochybovat a zkoumat ji, nesnažit se. A to bylo to jedno z těch uvědomění, lpět na těch plánech. Já jsem pro 2020 měl velký očekávání, že se nám podaří vyřešit nějaké biznisové a finanční věci v Impact Hubu a prostě se to letos nepovede. Budeme rádi, když budeme fungovat tak, jak jsme fungovali v nějakým jako základním scénáři. Takže to lpění na tom, že by ty věci měly nějak být, je něco, co jako podle mě hluboký ponaučení. Pak cítím jako vděčnost, že jsem obklopený dobrýma lidma, který se snaží pomoct, pochopit a až pak být pochopení a chtějí spolupracovat. Je to fajn, je to strašně fajn. A s tím souvisí uvědomění, že to je nějaký jako privilegium, že tady máme možnost jako pracovat na dálku, vytvářet nové věci. Jsem nějakou dobu žil v Africe, hodně jsem cestoval a myslím si, že to má jako malý zlomek lidí. Vlastně možnost se nějak jako přizpůsobit k tomu vzdělání možnosti. Řada lidí na tyhle možnosti úplně lehce nedošáhne. Tak nějaký zvědomění, že ta krize zasáhla lidi nerovnoměrně že je důležitý stát při sobě. To bylo pro mě důležitý a mě osobně se to pak ty nejtěžší okamžiky líp snášely. Děkuju moc za tyhle ty slova. Já možná nechám jako jenom doznít, protože to je jako silná message. Takže děkuju moc za to. Děkuju. A předal bych slovo Jemimu, aby nám řekl svůj pohled tady na tuhletu otázku, na tohleto téma. Máš vyplej mikrofon, Jemi?
Klasika. Já musím jenom Super. navázat na to, co vlastně říkal Ondra, že je potřeba se jako zastavit nebo zaklidnit. To je velká pravda. Konkrétně, když teda budu úplně upřímnej, tak já jsem vždycky jel na takový tý workoholický vlně a když se projeví problém, tak já mám pocit, že jsem se narodil pro to, aby ho vyřešil a že je potřeba jako všechny zachránit. A vlastně jsem si musel uvědomit mezi tou první a druhou vlnou, že je potřeba změnit přístup, protože to, co jsem dělal v té první vlně, že jsem jako se rozběh a začal jsem prostě ty záchranné akce, ať už na straně umělců pro tanečníky nebo pak na různých dalších prostě těch, tak kdybych to samý dělal tu druhou vlnu, tak si myslím, že nás to jako položí. Jo. Takže musím jako říct, že ten recept se mění, že vlastně není možný se jako inspirovat tím, co se dělo prostě v první polovině tohohle roku, protože ta druhá polovina, i přesto, že nás stíhal stejný problém, tak ale podle mě bylo potřeba k tomu zaujmout trošku jako jinou pozici. Ať už to, že se je člověk na chatě a prostě se fakt jako zamyslí a z dálky jakoby vydechne a uvědomí si, co před tím půl rokem nevěděl a co teď už ví a jestli nejede na autopilota a nedělá nějakou jenom recyklaci vlastních postupů, ale opravdu jako vystoupit z té stopy. A to si myslím, že je důležitý. A jak jsem takhle povídal, tak jsem zapomněl, co se ptal Ondro vlastně. Já jsem se ptal, jaký dopad má letošní rok do tvých aktivit konkrétně. Ty už si to zmínil částečně v té, já v té jsem první všechno otázce. Řek. Všechno si řekl už. A případně jaký potíže nebo třeba nový příležitosti ti to přineslo, tak ty si říkal, že začínáš spoustu nových projektů nebo že je máš v plánu a že je budete vlastně rozvíjet v roce 2021. Tak jestli bys k tomuhle tomu chtěl dodat ještě nějakou perličku, anebo to posunem slovo na Michailu a je to v pohodě. Kdybychom tady nebyli v biznesovém nějakým jako, nebo akceleračním programu, tak bych mluvil o rodině, o času, který mi byl dán a o tom, jak moc si vážím toho a co mi to vlastně přineslo. A musím říct, že i přesto, že jak jsem říkal, 70% toho biznesu schořela, tak vlastně nemám z toho jakoby blbej pocit. A čekal jsem, že přijde že nějaká jakoby depres nebo něco, ale vlastně nemám žádný blbej pocit, protože přišlo tolik nových šancí a taková jakoby nějaká perspektiva prostě nová. Takže jsem vlastně nechal některé věci, které už jsem ze sebou neměl táhnout, tak jsem mi nechal za sebou. A vlastně mě to bylo to trošku osvobozující možná, protože možná jednu jenom věc k tomu řeknu, která je trošku mimo teda toho, o čem se bavíme, ale nevadí. Že vlastně mě hrozně zabíjí do země očekávání ostatních lidí. Jo? Očekávání vaší rodiny, očekávání vašich partnerů, vašich zákazníků, vašich klientů, vašich sponzorů. Všichni furt od vás něco čekají. A vlastně jsem si ani neuvědomil, jak moc energie na tom člověk konzumuje. A když potom ta pandemie začala, tak vlastně přestalo to očekávání. Nikdo od sebe nic nečekal. Kdybyste se rozhodli, že zavřete firmu, tak vám to nikdo nevyčte. Když se rozhodne, že jí otevřete, že přijmete lidi, vlastně cokoliv bylo možné. A vlastně jak se jako, já jsem se třeba cítil, že jsem se odbřemenil tím neočekáváním. A najednou ta energie, která mi zbyla, tak byla obrovská. A já jsem si v tu chvíli uvědomil, jak důležitý je nezabřemeňovat se dál a nezaplejtat se do těch konstruktů, který jsem si vlastně sám postavil kolem sebe, protože mě brzdějí od té cesty do budoucna a vlastně odvádějí mi pozornost od toho, na čem záleží. A že jestli něco jako by jsem pochopil mezi tou první a druhou vlnou, tak je právě to, na čem opravdu jako by záleží. Že můžeme být jako buď to součástí problému, anebo můžeme být součástí toho řešení. Ale těžko můžeme zůstat někde mezi tím. Mm-hmm. Děkuju. A já ještě vyzvu teda Michailu, aby se nám vyjádřila v krátkosti tady k téhleté otázce, jaký dopad měl ten letošní rok, jaké potíže a příležitosti přinesly Unilever tady tenhle ten rok. Já budu reagovat, Ondro, na to, co jste se pýtala na začátku, jestli COVID alebo vo všeobecnosti. Já jsem přesvědčená o tom, že každý rok alebo každý projekt prináša spoustu příležitostí a spoustu výziev. A väčšina z nás, či už vedieme biznis, vedieme týmy alebo vedieme malý projekt, tak sme zvyknutí v podstate mať také jednu až dve výzvy, ktorým čelíme. A väčšinou niektoré sú väčšie, niektoré sú zložitejšie. Ja by som nepovedala, že z biznisového hľadiska je toto ten najzložitejší rok, ktorému som čelila. Možno to mám trošku výhodu oproti kolegom, ale možno to, čomu budeme čeliť neskôr, bude ďaleko väčšia výzva. To, čo bolo v tomto roku naozaj pre mňa asi taká najzložitejšia vec je, že napriek tomu, že čelíte biznisovým výzvam,
tak čelíte komunikačným výzvam v rámci toho, ako vediete tú firmu, ktorá má relatívne obrovský počet ľudí, za ktorých v prvom rade cítite tú zodpovednosť a myslíte na to, ako môžete ochrániť tie pozície. Kolegovia o tom hovorili, v tej prvej vlne to bol tá prvá energia, ktorú sme to dodávali. Ale ten tretí element, ktorý bol asi ten najsilnejší, tak bola aj celková tá obava o tú bezpečnosť. Bezpečnosť ľudí, s ktorými pracujete, bezpečnosť ich rodín, a vedomie toho, že ten sociálny aspekt je nad rámec toho vášho biznisu a tých premenných, ktoré sú mimo vašu kontrolu napriek neuveriteľného množstva energie, ktoré do toho môžete dať, tak pre väčšinu nás ako lídrov a manažerov si vždycky si snažíme sa sami seba presvedčiť, že 75% dokážeme kontrolovať a 25% je prirodzené nehať v podstate nejakému takému tomu voľnému chodu. No a v tomto roku sa nám ten balans presunul niekde na 75% voľného chodu, keď to tak poviem, alebo nových víziev, ktoré boli ďaleko viacej o tých emóciách, o tom leadershipe, o tom spojenosti, či už s našimi priamými zamestnancami, ale takisto aj s našimi partnermi, nemyslím tým iba doma, ale myslím aj biznisovými, ktorí boli tiež pod obrovským emočným tlakom a neistotou. Takže v tom bol ten rok asi naozaj veľmi, veľmi, veľmi špecifický. Príležitosti, ja myslím, že to prinieslo veľa príležitostí znova sa pozrieť na to, akým spôsobom vedieme biznis. Či už z pohľadu prioritizácie, či už z pohľadu toho, či sa naozaj zameriavame energeticky na to, čo je to najdôležitejšie. A zároveň myslím, že technológie, ja som tu so skupinou ľudí, ktorá technológiu používa každý deň, ale pre veľké firmy, ako sme my, napriek tomu, že technológie sú pre nás základ, stále bolo spustu bariér, pre ktoré sme nepoužívali technológie v ich plnom rozsahu. A mi sa zdá, že sa tie bariéry stratili cez noc. Za čo som veľmi rada, pretože tam, kde sme neboli schopní byť kvalitne spojení a rozvíjať biznis ďaleko rýchlejším spôsobom a komunikáciu, tak to sa zo dňa na deň odstránilo. Pozitívne sa učíme aj globálne a veľmi rýchlo dokážeme vlastne prenášať tie globálne skúsenosti. V minulosti veľakrát fungovali sme na báze predsudkov. To, čo funguje niekde inde, či už je to Čína, Amerika alebo akýkoľvek iný kontinent alebo nebože i kolegovia z Polska, tak sme mali vždy 1000 dôvodov, prečo to tak nie. Dneska začíname ďaleko viac rešpektovať všetkých ostatných a myslím, že nás to veľmi približilo. Takže ja vidím veľa príležitostí, ktoré to prinieslo, ale samozrejme ten veľmi ťažký emočný balvan, ktorý by som povedala, ktorý sme si všetci niesli, tak ten ešte nie je úplne za nami a v tom bol ten rok veľmi špecifický. Děkuju moc za všechny vstupy. Tohle byly vlastně úvodní společné otázky a my teďka přiřadíme na druhý stupeň, kdy se dostaneme k otázkám konkrétnějším, k okruhům, které jsou směřovány přímo na konkrétní speakery. A já to nebudu dlouho zdržovat a pustíme se rovnou do toho, ať má naši speakři čas mluvit. A první okruh témat je, co považujete v dnešních dnech za kritický faktor pro přežití a rozvoj organizace. Tahle ta otázka nebo tohleto téma je směřováno na Michálu a Ondřeje. A já nechám Michálu vydechnout chviličku a dám teda prostor Ondřejovi jako prvnímu. Děkuju za slovo. Když bych měl dát ultrarychlou odpověď, tak bych řekl, že cash, že to je něco jako vzduch a bez vzduchu jste za pár minut mrtví. A když máte vzduch, tak potom můžete přemýšlet, co vlastně jako dál. Když bych tu odpověď chtěl trošku rozvést a jít trochu dál, tak asi musím začít nějakým upozorněním, že mluvím o nějaké svojí zkušenosti a říkám věci, které buď já sám zkouším, nebo bych vyzkoušel, ale že vy všichni, kteří se na to koukáte, tak můžete mít jinou situaci, jiný kontext. To znamená, nechávám na vašem zvážení, jak si to vlastně vezmete nebo řeknete, že to není relevantní. Já jsem si to vlastně rozdělil do takových asi tří pomyslných oblastí. To jedno je mindset, vlastně nějaké svoje nastavení, jak já uvažuji o té situaci. To druhý je péče o lidi a to třetí je produkt. Když začnu tím mindsetem, tak vlastně mě tam nějak na prvním místě vylézá nějaká péče o svoje vlastní zdroje. Jo? A vlastně mě napadá heslo jednoho zdravotnického kurzu, který učí zážitkem a mají na skriptech napsáno mrtvý, nikomu nepomůžeš. To znamená v první řadě se postarej o svoje vlastní bezpečí.
protože potom můžeš pomáhat někomu dalšímu. V tom mě přijde jako extrémně zajímavý zkušenost, kterou jsem sdílel s řadou lidí, že vlastně nemáme často kde se o těch těžkých věcech, které nám jdou hlavou, bavit. A tak mě udělalo radost, že teď je spousta třeba online terapeutických platform a vůbec bych se jako toho nebál a šel bych do toho. Postarat se o svoje zdroje a svoji pohodu mám na prvním místě. Potom je tam nějaký smysl toho podnikání a nějaký hodnoty. To jsou všechno věci, které jsou pod velkým tlakem. Myslím si, že tam se to jako může začít rozdělovat na to, jestli to myslím s těmahle věcma vážně nebo ne. Abych tak nefilozofoval a šel k těm praktickým věcem, tak mně tam přijde vlastně extrémně důležitá vlastně péče o lidi, nebo tomu říkám jakoby bezpečí smečky, protože si myslím, že když zařídím bezpečí smečky nebo k tomu nějakým způsobem přispěju, takže to má velký vliv na důvěru toho týmu a na nějakou ochotu společnýma silama hledat řešení nějaký nebezpečný situace. Má to i nějaký základ jako v neurofyziologii, kdy prostě nejsme tak zamrzlí v nějaký útěkový, únikový zamrzávací reakci a máme volnější kapacitu na nějaký kognitivní, ne, jako myšlenkový zpracování té situace. Mně tam přijde zároveň jako blbý si přiznat, že my nemůžeme těm lidem vždycky to bezpečí jako doručit, tak aspoň mě tam přijde důležitá nějaká solidarita, péče, nějaká jako empatie s těmi našimi kolegy, nějaká diskuze, transparentní komunikace o tom, jaký jsou vlastně naše plány, aspoň jako zorientujme v tom, kam se, jak se ta situace vyvíjí. A dejme zároveň nějaký, jako buďme ochotní naslouchat, jo? Komunikace není jednostranný valení věcí, ale je tam i nějaký jako vyslechnutí. To mně přijde vlastně, že může vytvořit dobrý základ na tom, aby se pak dalo pracovat na dalších věcech. A to už se dostanu k tomu poslednímu, k tomu produktu. Mně tam, možná bych řekl, jako zabít zombies. Jo? To je takový, já to vysvětlím, co ti myslím. Přijde mi, že tam jde hodně o jádro věci, jestli mám něco, co pro někoho má hodnotu. A že když tohle to v tu chvíli nemám, tak potom ten biznis samozřejmě jako jde dolů. A čím díl si nalháváme ve firmě ty věci, tak tím víc se blížíme k průseru. To znamená, já si myslím, že tam je místo na nějaký feedback k tomu, jestli teda vyrábíme nebo poskytujeme nějakou službu, která řeší někomu jeho problém. A protože máme sami řadu zkreslení, rádi si potvrzujeme svoje pravdy, tak tady bych jako v první řadě zapojil nějakou týmovou inteligenci, uspořádal nějaký workshopy, sbíral informace od lidí, zapojil bych nějaký lidi zvenku, který mi pomůžou rozstřelit tu moji bublinu, to moje zamilování do toho produktu s tím, že vlastně to, co nějak skomírá, to jsou ty zombies, nejsou úplně mrtví, ale jsou tak jako furt mi je líto, tak to bych jako asi měl tendenci odstřihávat tak, abych se brzo dostal k tomu jádru, co někomu přináší hodnotu, protože tam asi to bude mít větší šanci na úspěch. Tím asi končím a předávám slovo dál. Děkuju moc, Ondro. Děkuju moc za to, že jsi takhle konkrétní, protože tohle je přesně to, co potřebujeme slyšet. Nemluvit o věcech jako jenom okolo, jak je to hrozný, nebo naopak, že to bude dobrý, ale říct si konkrétně, že je fakt potřeba se zastavit, trošku se ohlídnout, popřemýšlet a pak z toho vycházet. A já dám slovo Michaeli, aby se nám vyjádřila taky o kritických faktorech pro přežití a rozvoj organizace. Já děkuji, já myslím, že se mi bude teď velmi krásně navázat, protože s lidmi na prvom městě 100% souhlasím a myslím, jsem přesvědčena o tom, že ten engagement té organizace, či už je malá alebo velká, a to jasná jasnosť ohľadom toho, čo je to väčšie poslanie, čo sa snaží tá firma dosiahnuť, je v tomto období ešte dôležitejšie. Ako pre jej samotnú úspešnosť, ale aj pre vlastne ten engagement celej tej organizácie, pre ten spoločný cieľ. Takže to za mňa určite je číslo jedna vec a péče o tí ľudí. Druhá vec, ja som to spomínala už aj predtým, ja myslím, že tento rok nám to extrémne ukázal, tak je ďaleko silnejšia prioritizácia.
pretože bude vyžadovaná flexibilita, je vyžadovaná flexibilita ako nikdy predtým a na to, aby ste mohli flexibilne reagovať, musíte trošku optimalizovať počet aktivít, počet iniciatív, ktoré chcete vlastne realizovať, pretože pokiaľ máte proste plné ruky práce, tak sa nedá transformovať firma, nedá sa vytvárať flexibilita. Takže to je určite za mňa jeden z druhých kritických faktorov. Dneska určite všetci, čo čítate médiá, sledujete, čo sa deje vo svete, veľa veľkých firiem výrazne optimalizuje portfólio, veľa veľkých, napríklad i našich retailových partnerov sa pozerá na to, čo sú schopní v rámci krízového obdobia vlastne dodať tomu spotrebiteľovi. Dneska sa vám ľahko stane pri obrovských globálnych klimatických zmenách, že vám vypadnú určité suroviny. Musíte veľmi rýchlo reagovať v rámci toho supply chainu, kedy musíte meniť receptúry daných výrobkov. Takže naozaj tá flexibilita, tá náročnosť na tú flexibilitu v dnešnej dobe je neporovnateľná s minulosťou a preto tá prioritizácia a tá optimalizácia toho, na čo sa chcete sústrediť, je extrémne dôležitá. No a tá posledná vec znova veľmi bude súvisieť s tým, o čom hovoril Ondra, je, musíme byť veľmi blízko, ja nerada hovorím spotrebiteľ a občan je veľmi také nevhodné slovo, proste nám ako ľuďom, ako sa menia tie naše preferencie a čo sú naozaj tie skutočné motivátory a potreby, ktoré v dnešnej dobe čelíme. A ja keď sa na to pozerám ako líder veke FMCG spoločnosti, tak som si vedomá proste toho, že nás čaká ďaleko zložitejšie ekonomické obdobie a možno proste niektoré časti nášho portfólia, kanálov, ktoré servisujeme, nebudú nevyhnutne relevantné, pretože moji spotrebitelia budú mať ďaleko iné problémy ako to, že či si môžu kúpiť prémiový make-up a akým spôsobom my môžeme nadizajnovať, či už ponuku produktov alebo servisov tak, aby sme im mohli vlastne poskytnúť kvalitné potreby v rámci bežného života, tak ako budú pre nich relevantné. A preto ten priestor znova a v rámci tých priorít predizajnovať niektoré produktové portfólio alebo servisové portfólio servisných služieb je za mňa veľmi kľúčové. Neznamená to, že, a to by som sa napríklad ja veľmi som nepovedať, že by ste sa mali odkloniť alebo že by sa firma mala odkloniať od svojich dlhodobých vízií a cieľov. V žiadnom prípade, a preto hovorím, to poslanie, ktoré tam je a tá víza tam musí byť, ale treba do nej prinášať tú adaptabilitu a flexibilitu tej súčasnej doby. Děkuji moc. Tak. Děkuji moc. Já se ještě zeptám našich dalších dvou speakerů, jestli by chtěli k tomuhle tématu něco doplnit. Nech vypadá to, že ne. Tak se vrhneme hnedka do druhého tématu. A tím je, když máme takhle ty kritické faktory, které jsme si popsali, tak kde hledat pomoc? A jaká partnerství rozvíjet tak, aby jsme tyhle ty kritické faktory eventuálně naplnili, aby jsme byli schopni s nima pracovat a tak dále. Takže já se zeptám Petra jako prvního, kde by hledal pomoc a jaká partnerství by rozvíjel? Je to hodně obecná otázka, ale myslím si, že má na vědomí, že záleží na tom kontextu, tak v první řadě hledat pomoc sám u sebe. A nespolíhat se na to, že přijde zvenku. Vlastně na poslední místo bych dal stát, že přijde nějaká kavalérie a nasype na mě nějakou dotaci, úlevu nebo něco. Takže první, co mě napadlo, je sám u sebe, ale samozřejmě mít fajn. Je moc fajn, je mít kolem sebe kamarády, partnery, který mi dají dobrou radu, inspiraci. A asi bych začal s tím týmem, který zmiňoval Ondra. I ostatní, že v tom týmu je ta kolektivní inteligence a dost často ty nápady, co dělat jinak, jak pivotovat ten business model, tam jsou. Takže tady bych potrhl tu schopnost exekuce, no do toho nápadu k té implementaci a rozdělit ten velký úkol na řadu menších. Ale abych odpověděl tu otázku, tak je fajn mít investory, akcionáře, který s tou firmou dýchají a jsou připraveni být součástí toho řešení. A který mají, jak říkala Michaela, ten dlouhodobý pohled. To znamená neuhnout z té vize, ale jsou připraveni se adaptovat. No a samozřejmě jsou to ti zákazníci, kterým potřebujeme dodávat hodnotu. Ale možná, že potřebují něco jiného, jinak, v jiném tvaru. A je samozřejmě důležité být blízko nich.
a ta schopnost se adaptovat na základě jejich potřeby je klíčová. Já vím, že to zní jako knížecí rada, a fakt strašně záleží na tom kontextu, v jakým jsem sektoru, jestli dělám B2C, B2B, jaký mám business model. A ta otázka je takhle široce položena. A pak se tam ještě ptal Ondro na ty partnerství, zase, no, tak myslím, že je dobrý si zvědomit, v jakém kontextu jsme, a myslím, že to je hodně o vyvažování. Tady Ondra říkal, cash is the king, jo, to je ten vzduch, tak je potřeba pořešit ty jako krátkodobý vztahy a partnery, partnerství, ať už je to směrem k zákazníkům nebo směrem k pododavatelským řetězci, a vyřešit ten cash, abychom mohli vytvořit bezpečný prostředí. Ale jinak já jsem ten typ člověka, který věří na ty dlouhodobý partnerství, na dlouhodobý vztahy. A když máme dobře zasazeno historicky, tak se o ně můžeme opřít. Tak to je asi v krátkosti za mě. Děkuju. Děkuju za to. Vím, že je ta otázka obecně položená, nicméně si nám ji hezky zarámoval do svého kontextu. A já se na další kontext zeptám Jemiho. Takže tak já budu reagovat na jaká rozvíjet partnerství. Já budu hledat na pár věcí, co se tady zazněly, jo? Jako třeba to, že cash is the king, tak byste se divili, kolik věcí se dá udělat bez peněz. Já si myslím, že je důležitý switchnout trošku tu perspektivu, protože my v biznise, ať už to jsou služby nebo nějaký prodej produktu, jsme zvyklí za ty desítky let být velmi reaktivní. A ztratili jsme vlastně ten mindset toho, té proaktivity. Jo? Já třeba s eventovou agenturou, většina eventových agentur čeká, až jim něco klient zadá. Jo? Nebo se dělá průzkum a řeší se, co by lidi chtěli koupit. Ale to je všechno hrozně reaktivní. Tím vlastně to pro mě není ten opravdový leadership, protože tím se neproráží to, co je potřeba, aby to bylo. Tím se nic ty lidi neučí. Podle mě s tou masírkou toho marketingu, kterou dneska máme, ta reaktivita je vlastně jako cesta do pekel, a proto si myslím, že je dobrý se inspirovat právě od umělců a od lidí z kreativy, protože oni tvoří, i když nikdo nic nechce. Jo? I když není poptávka, tak prostě se tvoří. Jo? A to si myslím, že je krásný, protože vlastně kdyby, že buď to jste, jakoby je ta tsunami vlna, která jede, a vy buď to zůstanete v reaktivní pod ní, anebo vymyslíte mechanismus, jak můžete jet na ní. A i v těch turbulentních časech vlastně není klíčový ty peníze z mýho pohledu, teda, ale já jsem z hodně jiného industry, ale klíčový je podle mě a ta přizpůsobivost, adaptabilita, ty nápady a ta schopnost motivovat ty lidi, aby táhli za jeden pro vás. To si myslím, že je hrozně důležitý vložit se do toho osobně. Když se budeme bavit o těch partnerstvích, protože ta otázka zněla, kde je hledat a jak je mít, tak já vždycky, když jsem byl na pokraji sil a už několikrát za život se mi stalo, protože samozřejmě ten biznis, ve kterém jsem, tak není až tak stabilní, a tím, že stále dělám nové věci v různých místech, tvořil jsem projekt v Singapuru, tvořil jsem projekt v Nigérii a v Americe, vůbec jako to je to mega těžký, tak si myslím, že je důležitý jako pár nějakých klíčových jakoby bodů, jo? Ale to hlavní je podle mě uvědomit si, koho máte vedle sebe, protože vždycky se nejvíc jakoby dokážeme přemoct, když už jsme úplně na konci té cesty. A já většinou, když ta cesta nějak končila, tak mi přišla nějaká myšlenka a zjistil jsem, a to se mi potvrdilo několikrát v životě, že všechno, co potřebujete, je na dosah ruky. Že všechno, co potřebujete na vyřešení toho problému, tak je vlastně jenom jako click away od vás. Ale tím, jak jsme zacyklení a jak vlastně jedeme pořád jakoby nějaký koloběh z návyků prostě ode dne do noci a od noci do dne, tak si to jenom neuvědomujeme. A proto třeba to, co dělá Ondra, že jede prostě na tu chatu nebo takový to trošku se odosobnit od toho vlastního ega je důležitý a uvědomit si, že vlastně ty věci fakt jsou velmi blízko, ty řešení jsou, ale člověk musí mít jenom čistou hlavu, aby je viděl. No a co se týká mých partnerů a partnerů, který bych doporučil, abyste vlastně skenovali do budoucna, tak jsou to partneři, kteří mají už trošku jiný principy v tom, jak tu práci dělají, než v minulosti. A koukat se na to, jaký partnery už mám a jestli to partnerství opravdu furt můžeme definovat jako partnerství, protože partnership je nějaká definice toho, co to má znamenat. A jestli to, co už máte v tom rejstříku, jestli to vlastně se děje. A když ne, tak se podívat na to je nový. A myslím si, že ty partneři by měli dokázat stát na té správné straně barikád v těchto těch pěti konkrétních oblastech. A to je
aby nehráli jenom zero sum game. To znamená, aby nevěřili tomu, že aby někdo musel, aby oni mohli vyhrát, že někdo jiný musí prohrát. To si myslím, že je přežitek a že bychom měli vlastně hledat a víc zapálit ty závity proto, aby to byla win-win situace. A takové situace jsou, jenom lidi jsou líní je hledat, protože to není tak jednoduchý najít. Druhá věc je inkluze. Často v takovýchhle momentech vám názor, který byste třeba jindy nerespektovali, může přinést otevření úplně nový perspektivy. Všechno už je vymyšleno, se říká. Ale vlastně o čem to dneska je? Je to o tom, že ten samý produkt, tu samou službu dáte do ruky někoho, koho vlastně vůbec není v té vaší rozlišovací schopnosti. A on tu věc použije jinak, ukáže vám nový úhel pohledu. A to bohatství, který vychází z těla interaktivit, jsou právě ty nové perspektivy. Další věc, to tady nemusím říkat, je samozřejmě Sustainable Future, aby prostě ty partnerství byly založeny na tom, že tu udržitelnost prostě respektují. Další věc, která je hrozně důležitá, čtvrtý bod je etický design. To je něco, bez čeho si myslím, že se do budoucna vůbec neobejdeme. Je to podle mě jeden z největších jakoby, problémů současného světa, ať už ethical design na úrovni technologií, tak i ethical design na úrovni reklamních prostě spotů a vůbec produktu jako takového. A v poslední a neposlední řadě to je vlastně, aby ten partner byl kreativní, protože partneři, kteří nejsou kreativní, nejsou schopní s váma vytvořit jakoby novou cestu k cíli a vlastně ta rigidita nám brání v tom, aby jsme tu přizpůsobivost, kterou to je jako sval, jako tenhle sval, tak prostě přizpůsobuje si jenom sval, který si musí trénovat a myslím si, že trénovat ho s nějakým partnerem je ten nejlepší, jako ta nejlepší cesta kupředu. Děkuju moc, Jimmy. A chtěl bych jenom vyzdvihnout to, jak na sebe pěkně reagujete a diváci to bohužel nevidí, ale já tady na Zoomu vidím všechny a mně se hrozně líbí, jak si tady speakři navzájem přikyvujou a souhlasí spolu. To je fakt hrozně hezký pohled, hrozně bych vám přál ho vidět. A teďka vyzvu Michaelu, aby nám řekla ještě svůj pohled, svůj kontext na to, kde hledat pomoc a jaká partnerství rozvíjet a klidně navázat na Jimmyho. Jo, určitě navážem, protože já verím, že jak hovoril Petr, vždycky záleží to od kontextu, ale prvé miesto, kde by ste mali hľadať partnerstvo, je tí, čo majú stejný cieľ, alebo stejný záujem, alebo stejnou vizi. Či už je to sustainability, alebo je to podobná služba. V dnešnej dobe môžete vidieť, že reštaurácie, ktoré spolu v minulosti súťažili, dneska vytvárajú asociácie a podporujú sa ako nikde. Takže v dnešnej dobe naozaj i v rámci ako keby horizontálneho konkurenčného prostredia sú partnerstvo základ na dosiahnutia niečoho väčšieho. I my ako výrobcovia rýchlobratkového tovaru s cieľom vytvoriť naozaj ďalej ako pozitívnejší impact v rámci sustainability a udržateľného rozvoja rýchlobratkového tovaru sa spájame, aby sme sa vzájomne inšpirovali, aby sme si vzájomne zdieľali technologické nápady na to, ako napríklad vyvinúť rýchlejšie recyklovateľný obal, pretože máme spoločný záujem, ktorý chceme splniť. Takže určite dnešná doba je úplne iná, ako to bolo v minulosti. Takže spájame sa aj so spoločnými partnermi i horizontálne. Druhá vlna, ktorá je extrémne dôležitá, tak je ten vertikálne prepojenie. To znamená, kde sa s tými partnermi priamo doplňate a vytvárate vlastne vzájomne spoločný biznis model, či už je to dodávateľ, alebo je to odberateľ, alebo je to ten prostredník, cez ktorého sa dostávajú vaše produkty alebo služby k tomu konečnému užívateľovi, čo znamená, že určite buď máte spoločnú výzvu, alebo môžete spolu riešiť ten cash capital challenge dnešnej doby. Takže určite by som sa pozerala vynimočne všetkými stranami, nie že by sme to niečo, čo nerobíme bežne, ale táto doba to vyžaduje ďaleko viacej. A potom za mňa v neposlednej rade, a myslím, že to takisto spomínal Petr, či už akcionári alebo vaši investori, verím tomu, že zase dnešná doba je úplne iná. Takže vám to pomôže sa dobre zhodnotiť, či máte vlastne tých správnych investorov, či máte vlastne tých správnych ľudí s vami, ktorí ten biznis podporia a možno sa teda pozrieť aj po nejakých nových. A budete prekvapení, pokiaľ máte naozaj víziu alebo silnú myšlienku, taký v období tých najhorších víziev a ekonomických kríz je priestor na vznik nových vecí. Viac ako keď vznikajú ako huby po daždi všade. Takže naozaj by som sa pozerala po nových partneroch a všetkými smermi. Takže ťažko sa doidentifikuje jeden, ale bola by som v tomto znova veľmi optimistická a mohla by som uviesť 1000 príkladov za Unilever, či už lokálne alebo globálne v rámci spolupráce, či už značkových výrobcov, spolupráce s neziskovými organizáciami, spolupráce s retailovými partnermi. Všetky sú dôležité a všetky treba rozvíjať.
I keď niekedy máme pocit, že nie sú win-win, ono je to veľmi ťažké, keď váš biznis dosiahne určitú úroveň, nikdy nebudú win-win a nemôžete si dovoliť o tu nie win-win zrovna prísť v období ťažkého roku, tak sa dá tá spolupráca rozvíjať a posúvať znova o kusu ďalej s tým spoločným nastavením tej vízie. Takže za mňa asi tak všetky smery sú dôležité a žiadne by som nepocenila. A možno práve to obdobie, kedy nie sme tak zaneprázdnení tým operatívnym rozvojom toho biznisu, tak by som si vyčlenila ďaleko viacej času na ten rozvoj a mapovanie tých partnerstiev. Děkuju za příspěvek, takže tady se nám potvrzuje, že zase to zastavení, rozhlídnutí se kolem sebe a mít oči otevřený a přemýšlet o těch cestách i trošku jinak, nejenom sám k sobě, ale i v rámci toho svého podnikání je velice důležitý. A já bych se teďka vrátil k tomu uzemnění, o kterém mluvil Petr, a chtěl bych se zeptat na otázku, jak se změnila v dnešní době role startupů, protože dřív byla nějaká, já řeknu nějaký dogma, který si myslím, že tak je a klidně mě z něho vyveď, budu za to moc rád, že startupy byly nositele jakoby inovačních myšlenek, že vylepšovali už něco hotového a přinášeli nový přístupy a tak dále. Změnila se ta role v rámci dnešní doby nějak nebo zůstává stejná, ale mění se třeba přístup jednotlivců? Máš vypnutý mikrofon, Petře? Díky. Možná mám nedostatek fantazie, ale já bych řekl, že ta role zůstává stejná. Vytvářet hodnotu. Challengeovat nesmyslný status quo a dělat věci jinak. Testovat, pracovat s rizikem. Naopak já mám pocit, že aspoň jak vidím v tom našem deal flow v investičním fondu, že spousta lidí si prochází nebo už prošlo nějakou krizi a říkají si, hele, k čemu to tady vlastně všechno je a snaží se nějak vyvažovat ty zájmy nejenom jako finanční, ale i sociální, environmentální. Takže já věřím, že je to spíš prostě pro nějakou syntézu a pro nějaké zdravé podnikání. A myslím si, že jako to období nesmyslných valuací, aplikací, které nikdo nepotřebuje, se možná uzavírá. A věřím, že v tom startupovém světě dostanou financování, podporu a pozornost ty projekty, které opravdu řeší skutečný problémy, skutečné cílové skupiny. A ten human-centered design, že se dostává do mainstreamu. Takže já jsem z tohohle titulu optimistický, ale ten ultimátní účel zůstává podle mě stejný. Děkuju moc. A ještě bych se na tuhle otázku chtěl zeptat Jemiho, protože on to uvidí z té umělecké stránky. To znamená, jak se v dnešní době změnila role startupů na té umělecké scéně. Já nevím, jestli to můžeme nazývat vyloženě startupem, ale prostě těch začínajících projektů na té umělecké scéně. Mikrofon. Já, když bude na to čas, tak já tady mám připravený nějaký videa case study. Jsou teda bohužel s anglickou narací, protože to přehlašujeme do nějakých mezinárodních soutěží, ale mohlo by to být zajímavý. Tak si ještě to mě řekněte. Myslím si, že startup v té umělecké scéně nemusíme definovat jako v té biznisové tak, že se zakládá nová společnost za účelem generování zisku, ale vlastně ten startupový jakoby feeling nebo takový ten spirit je i o tom, že prostě člověk prostě udělá projekt s někým dalším, jo? Že to nemusí být po každý jako založení nového SROčka nebo nějaký jako entity. A v tom uměleckém světě vlastně ty inovace přicházely samozřejmě všechny nejdřív přes live stream, že jo? Protože to byl ten způsob, kterým jsme mohli si furt na sebe jako šáhnout na dálku a postupně potom na nějaký další způsoby toho, jak můžeme dovolit, aby publikum interagovalo. To je třeba hrozně zajímavý, že ten trend ještě před koronou vlastně v tom umění šel hodně do imerzivna. Imerzivnost nebo imerzivní divadlo znamená, že vlastně není jeviště a hlediště a vy se nedíváte jedním směrem, ale že se pohybujete prostorem nebo se ten děj děje kolem vás, který víc připomíná vlastně tu autenticitu toho běžného života, že se pak vlastně objevíte uprostřed dějství, ať už filmu nebo divadelní hry nebo tanečního vystoupení. A tohleto imerzivno je zase jenom odrazem toho, jak komunikujeme. To nás mění ty technologie a ten internet nás mění, protože potřebujeme na všechno reagovat a už nechceme mlčky sedět v kině a nedutat nebo v divadle
a koukat se jedním směrem a potřebujeme, aby se to, aby to hrálo dokola. A vlastně tohle to jsou nějaký základní jako principy, které ovládají potom v tom umění ty nejsenzitivnější, který potom vytváří ty nové trendy. A ty samozřejmě nejsou bohužel vždycky první u nás, ale často ty trendy jsou na západě, k nám se dostanou až jakoby posléze. Ale tam vidím, že tohle to je jinak nejvíc. Zároveň tam samozřejmě je spoustu i subjektů, který jako krachujou a který to jakoby nedají, prostě jednoduše. A to musím teda se přiznat, že bohužel jsou často ty tradiční formy, které třeba jsou dobrý, aby se zachovaly i proto, aby jsme tady furt měli nějakou jako historii a tak, ale některé ty formy bohužel se přesunou do muzea. No. Děkuji moc za takovýhle zhodnocení. Ještě Ondřej by rád krátce zareagoval, tak já ho vyzývám. Rád, děkuji. Souhlasím s tím, co tu bylo řečeno, souhlasím s tím, že ty startupy v podstatě, ta jejich role se možná moc nemění. Napadla mě přesto jedna věc, která se možná mění, a to ne u startupů, ale zavedených firem. Dovedu si představit, že spousta firem neuměly inovovat tak jako startupy a startupy jsou teďka nově pro ně mnohem silnější vzor, protože ty firmy inovovat budou muset, nebo jako velká část z nich. A právě na tu startupovou kulturu je možný se dívat, na to designové myšlení, na tu snahu jako rychle vystihnout, co pro toho zákazníka znamená nějakou hodnotu. A pak mě tam ještě pinkla u Jemiho takový malý kratičký tvrzení zakládání startupů za účelem generování zisku. Já si vlastně myslím, že je právě doba, abychom zakládali firmy ne za účelem generování zisku, ale zisk brali jako provozní prostředek k dosahování nějakého jiného účelu, než je zisk. Abychom si na začátku dobře vydefinovali, co je tím smyslem toho podnikání, co chcem, aby se stalo, co chcem, o co má být ten svět lepší. A to je pro mě ten účel toho podnikání. Je to v rozporu s tím, co říká nový občanský zákoník, že firma se zakládá za účelem zisku a tak, ale tohle je pro mě to výstižnější podnikání. Tak jsem to jenom chtěl doplnit. Já na to ještě zareaguju. Absolutně souhlasím a vlastně ten problém je i legislativní, protože vlastně vy jako C-level člověk v nějaké americké firmě, když najednou upřednostníte nějaký společenský přínos před tím ziskem, tak vás můžou soudit, jo. A protože vznikl B Corp a prostě celá ta nová, jakoby ten nohovej úhel pohledu, aby vlastně jsme si to tady srovnali, že jakoby o co nám jde, že jo, že ty peníze jsou opravdu jenom prostředkem k něčemu a aby jsme je sesadili z toho nejvyššího pole na nějak, tam, kde kam patří, jakoby na toho prostředníka. Protože to je ale strašně podle mě silný téma teď v mladý populaci, protože nikdy nebylo víc lidí mladých, který by byli připravený zakládat ty společnosti, aby už v jejich DNA byl ten přínos. A ať už to dělají jakoby primární, jako primární jako cíl, anebo sekundární, protože já hrozně moc věřím v takzvaný collateral benefit, že prostě nevěřím, že 100% altruismus existuje, ale prostě dělám něco pro sebe, ale jsem dost chytrý na to, abych vymyslel, aby to, co dělám pro sebe, ještě taky dělalo něco pro někoho dalšího. A to je něco, s čím staré společnosti se budou muset velmi těžko vypořádat, protože prostě když to v tom DNA není úplně od samého začátku, tak ta cesta je těžší. Ale co je krásné, je, že hodně lidí už s tímhletím vlastně vstupuje do toho biznesu a že jsou na to hrdí, že můžou vlastně být v čele už takovýhle jakoby novodobých organizací. Děkuji moc, Jimmy. A teď bych se přesunul, jestli jsme schopní dát dohromady, protože teď jsme si řekli ten rámec jako těch kritických faktorů, kde hledat pomoc, jaká rozvíjet partnerství, jakou máme vlastně roli, tak jestli jsme schopni dát dohromady společně konkrétní tipy a rady, nejenom pro startupy, ale klidně i pro neziskovky, případně pro umělce, jak jako tady mám napsáno, jak přežít a využít momentální situaci. Já bych to možná přeformuloval, ale jak začít fakt jinak přemýšlet, jak, kde si vyhledat ty informace, abych tu inspiraci získal a případně, aby ten krok, ten první krok, kterýho se nejvíc bojím, tak aby byl jistější než šlápnutí úplně do neznáma. Tak jestli můžu vyzvat prvního Petra Vítka. Jo, díky moc, tohle je jediná otázka, na kterou jsem se připravil.
podle toho názvu toho dnešního setkání. Takže tady mám 9 fantastických dechvyrážejících myšlenek. Z nich bohužel už tady polovina zazněla, ale přesto já to tady krátce to s váma nazdílím. Jo. Ale ještě než se na to vrhnu, tak díky moc za tu předcházející debatu. Pro mě je to jako největší revoluce, která v tom podnikání v dnešním světě probíhá. A to je, že z toho zisku, který byl cílem, protože se vždycky říkal, the business of the business is business, se stává prostředek. A teďka v tom uprázdněném prostoru prostředek k čemu se jako dějou zajímavé věci. A pak mě zajímalo, jestli Michala by mohla se k tomu postupně později vyjádřit, jako, kde je ta slepice a vejce. Jestli to začíná u těch consumers, jestli musíme počkat, až tady budou ty lidi, kteří opravdu mají ten long term a shared value a všechny tyhle věci nějak v sobě. Tady v České republice podle nějakých měřeních jsou tady tak 4-5% maximálně těch nově zelených. Nebo jestli to musí zvalcovat regulátor, nebo musí přijít vlastníci, nebo lídři. Jako to je otázka za milion dolarů. Ale na tuhle jsem nedostal, ale chtěl jsem mi tady nadníst a budu rád, když tady vpašujeme do toho narrativu později. A teď 9 typů a triků. Tak první, co mě napadlo, bylo to starý známý kliše team is everything. Vlastně, když tady vidím Jemiho, tak jako fantastická kapela průměrnou písničku zahraje skvělým způsobem a všichni jdou tancovat. Ale jako průměrná kapela skvělou písničku zahraje, takže to nikoho nenatchne. Takže pro mě je to hlavní. Jo. V tom je ta hlavní hodnota a jako investor je to ta nejdůležitější věc, na kterou koukáme. Je to vlastně jako sázka na schopnost toho týmu překonat všechny ty problémy za těma 9 řek a 9 horama. A tam je to jako v téhle době, kdy jsme pod velkým tržním tlakem, je ta schopnost té exekuce. Jako i špatná strategie, která je, nebo průměrná strategie, která je dobře exekuovaná, má větší šanci na úspěch, než fantastická strategie se špatnou exekucí. Druhá věc je, na tém napsaný, mít rezervy, čekat nečekané. My jsme si jako zvykli, že ty černý labutě nechodí, že tady bylo prostě 10 let bez velké systémové krize. A i v těch našich biznisech jsme měli možná málo rezerv. Málo jsme čekali, že můžou přijít nějaký fakt velký systémový problémy. Tak mít někde ty aspoň 3, ideálně 6 nebo 12 měsíců toho provozního zisku stranou, abychom mohli jako nebýt pod tím tlakem, je vlastně strašně důležitý. A je to nějaký odkaz těch našich předků. No. Čekat nečekané. Být připraven. Já jsem chodil do skautu, tam jsme to měli na tom pásku napsaný. Buď připraven, no, a houby. Už tady zazněla trojka, partneři a přátelé. Je to nejenom ti akcionáři a zbytek týmu, ale i vlastně nějaká emoční pomoc. My máme mastermind skupinu, pár vlastníků, firem, se kterými se potkáváme jednou za čas, za 6 týdnů a je hrozně fajn být s nimi jako před nimi úplně otevřený a získat nějakou nezávislou zpětnou vazbu, co mám jako zakladatel statutár dělat, jako jak se vyrovnat, jak vyvažovat ty různý těžké rozhodnutí. Takže to bylo pro mě strašně důležitý pro tu stabilizaci a možná i rozvoj těch našich organizací. Za čtvrtý, přiznat si pravdu, už to tady Ondra říkal, jako zabít ty zombie. Myslím si, že tady jako to doufání, že bude líp, je prostě na nic. A ty lidi, kteří jsou schopní uvažovat evidence-based, který mají data, umí počítat, na počítací scénáře, že měli obrovskou výhodu. A kteří byli schopni to udělat rychle a rychle jít do té exekuce. Takže jestli to zavřít a přiznat si tu pravdu, nebo zmrazit, otočit ten biznis, změnit nějakou dílčí strategii, pak to nějak jako vhodně odprioritizovat, to bylo klíčový. Mimochodem, tady mě napadlo, že někdy v létě mi došlo, že vlastně ta intuice je dobrá pro to, jako co dělat a proč to dělat. A ten rozum máme od toho, jak to udělat. Jo? Když si říct, že chci jít na nějakou cestu, třeba do Brna, ale pak mám ten rozum, abych si řekl, ale pojedu s stopem, katapultem, vlakem. A já jsem to vždycky používal naopak. Ten rozum jsem se snažil říct, co mám dělat, a pak jsem nějak jako improvizoval s tím, jak. Myslím, že jsem to měl hodně otočený. Pětka, už jste se toho taky dotkli, vlastně on se ukazuje, že ty business modely postavené na transakčních vztazích jsou hrozně křehký. Zatímco ty business modely a organizace, které jsou postavené na hodnotách a na jako autentických vztazích, které nemusí být jako zalitý sluncem, ale na zdravých vztazích, jak
k zaměstnancům, k akcionářům, zákazníkům, dodavatelům, celé společnosti a planetě, tak jsou mnohem odolnější vůči těm krizím. Ty transakční vztahy můžou být rychlejší, krátkodobě profitabilnější. A vlastně tyhle krize nás učí, že ukazují to i data, že firmy, které mají jako silnější hodnoty, mají vlastně lepší výkonnosti finanční. Už tady zaznělo šestku, co tady mám, jako vlastně mít tu vizi. Tady napsané nebýt ovce a nejít s davem. To znamená, když všichni jdou do onlineu, tak to neznamená, že automaticky já ve svém kontextu mám jít do onlineu a snažit se tam soutěžit v tom krvavém oceánu. Sedmička, plánování. Dobrý plánování je fajn. Mít nějaký scénáře. A mít vždycky ten plán B. A nečekat na stát, to už tady taky zaznělo. Keši jsme se bavili. Dokonce někdo mi říkal, cash is God, a ne King, ale rozumím tomu, co říkal já, je mi. Devítka, a tím bych skončil, nebrat si to osobně. To je taková jako buddhistická vsuvka, že čím víc to bereme osobně a čím víc nějak odvíjíme svůj pocit sebe od hodnoty, od výsledku své práce, tak tím hůř se nám drží ten nadhled, který je kritický, zvlášť když jsme v roli lídra a jednatele se zodpovědností právní. A mám tady ještě citát od Bukovského: svět patří těm, co se neposedou. Děkuji moc, Petře. Z tohohle bychom mohli udělat nějaký pěkný plakáty, který bychom si vyvěsili v hubu nebo je mohli rozdávat takhle podnikatelům, protože si myslím, že kdyby se k tomuhle vraceli, takže by to taky s tou situací bylo třeba jednodušší. Teoreticky to dole chce, ale ta praxe, dodržovat to, žít to, to je těžší. Ne? Tak, tak, tak. Tak jo, já bych se na konkrétní tipy zeptal ještě Ondry, jestli naváže nějak tady na těch 9 základních, který řekl Petr. Navážu a taky jsem si udělal takový seznam a taky tady většina věcí padla. A když už Petr říkal toho Bukovského, tak nedávno mi říkal Skondr, i pát na držku je cesta vpřed, jo? Tak to jenom tak jako chci doplnit. Ale těch mých asi jako 6 typů, který tady mám napsaný. První věc mě napadlo, co bych doplnil, adaptovat se na nerůst, protože mně to přijde jako pořád jsme naladěný, nastavený na růst, pořád musíme jako růst, pořád řešíme expanzi, pořád jako škálujeme nahoru a ono to zřejmě jako za nějakou hranici možná třeba nejde, jo, a možná nás to dokonce vede do té situace, v který se teď nachází země koule, země vztahy mezi lidma. To teď nechci jako rozebírat a neumím to rozebrat. Ale vlastně mně přijde, že je důležitý si připustit, že taky někdy nemusíme růst, že ten pokles je vlastně jako součást toho. Dvojka bude velmi konkrétní, týká se keše a to moje doporučení nebo návrh je platit včas. Jo. Když jsme tady mluvili o bezpečí smečky, když jsme mluvili o partnerství, který jsou win-win, tak mně přijde, že jako do toho sedí, nebo mě do toho sedí, že naši dodavatelé jsou taky součást naší smečky a taky součást toho jako okruhu, o které je dobrý se starat. A když máme tu možnost, což připouštím, ne každý jako vždycky má, platíme včas. A když jsme na té straně, která dostává, tak vlastně zároveň sledujme, jestli je někdo, kdo to nezačal třeba zneužívat. Jo, tu naší slabou situaci. Pak tady mám trojku, vlastně budovat tu kulturu zapojení. Uvědomit si, že, ale to tady taky zaznělo už asi 5krát, že vlastně ta moudrost je v tom týmu a že já to jako lídr nemůžu všechno urvat sám. Jo, to jsem potom, já jsem to úzký hrdlo. A na trojku navážu 4. A to je zdánlivě paradox. Jakože umět zároveň dobře rozpoznat, kde je potřeba direktivně zavelet, protože takové situace si myslím, že můžou nastat. A dokonce to může být součást nějakého kontraktu firmy. Vím o firmách, kde mají velmi, velmi volnou kulturu, velmi delegují nebo rozprostírají tu zodpovědnost mezi lidi. A přesto se v některých fázích dostali do situace, kdy ty lidi si řekli tomu lídrovi, hele, chvilku nás jako teďka, chvilku to trošku jako sekej a chvilku buď trošku direktivní. A přijde mi, že můžou nastat u některých firm situace, kdy to může krátkodobě jako být potřeba. 5.
přijde mi, že takovéhle věci už můžou být na furt. A že tím pádem jako se mi tam dostává to slovo nejenom jako inovace, ale inovační schopnost. Nevytvořit jednu, ale vybudovat v sobě tu kapacitu, ty inovace teď už jako tvořit pořád, být otevřený novým věcem. V tom mě inspiruje Satya Nadella, šéf Microsoftu. Microsoft měl nějaký, jako trošku šli dolů se svýma produktama, objevilo se spousta nových konkurentů. A přišel tam Satya Nadella, on to má postavený tak, že říká, vybudujme kulturu učení jako první, protože když se umíme dobře učit, tak umíme dobře inovovat. A to je nad produktem a strategií. Když umíme dobře inovovat, tak ten produkt a strategii jako dokážeme trvale přizpůsobovat. To znamená, to je něco, co je vejš. A doplním šestku, a to je taková moje osobní... přijde mi, že nejenom k inovacím, ale k tomu všemu okolo je potřeba empatie. Mně to přijde jako jedna z jako klíčových hodnot, o kterých se jako normálně bavme, že do toho biznisu patří. Úplně v racionální rovině prostě empatie k tomu, co potřebuje ten zákazník nebo potenciální zákazník, je základ toho, že dobře navrhnu ten produkt. Empatie k mým zaměstnancům je základ toho, že vytvořím nějaký prostředí, kde se jim jako dobře funguje a můžou tam jako chodit rádi a dávat ze sebe naplno to, co umějí. No a tou šestkou končím. Děkuji, Ondro. Děkuji za další 6 konkrétních tipů, který hezky navázali na těch 9 od Petra. A přidal bych slovo Michali, která má taky určitě zajímavý tipy, jak přežít tuhletu situaci a konkrétní rady. Jo, já myslím, tu mám hodně inspirací od Petra a Ondru, ale myslím, že jak se pozeráme na nějakou stabilizaci organizace, já bych skoro povedala, že to je jako výnimočná příležitost. Zaprvé pozrieť sa na to, ako môžeme s tým našim tímom a s tými lidmi, s ktorými pracujeme, pozrieť sa, čo sú tie budúce dovednosti, na ktorých môžeme pracovať. Ak môžeme využiť ten čas efektívne, aby sme tie dovednosti mohli rozvíjať dnes, keď sa vytvorilo v podstate nejaké okno. Pretože v minulosti sme možno v tom neboli tak rýchli, nemali toľko času. Je to podľa mňa výnimočná príležitosť sa nad tým naozaj zamyslieť a nemyslieť na to, čo sa deje dnes, ale myslieť na to, akým spôsobom bude vypadať ten zajtrajšok. Takže ja by som určite investovala do budúcich dovedností a neňahala by som sa úplne zastaviť tou krízy. Druhá vec, ktorá si myslím, že je znova skvelá príležitosť, je stabilizácia určitého servisu. Takže keď máte ako obrovské výzvy v tomto období alebo začínate biznis a nemáte tam nevyhnutne taký obrovský ako keby rast, tak máte ďaleko väčší priestor na to v podstate vyladiť a dotiahnuť dokonalosti servis a služby, ktoré poskytujete k svojmu produktu, ktoré budú základom úspechu, keď sa ten biznis rozvinie na väčší úroveň. A toto sú také tie business fundamentals, ktoré sa veľakrát ako podceňujú a majú obrovský dopad na ten celkový úspech. A určite tá posledná časť, to súčasné obdobie asi dáva ďaleko väčší priestor prehodnocovať okrem toho cashu asi každú investovanú korunu. To znamená, v dnešnej dobe to zameranie sa na tom, akým spôsobom investujeme, kde investujeme, aká je tá návratnosť, tak ten význam toho slova naberá úplne iný rozmer, ako v momente, keď pôsobíte v ekonomicky plnom, krásnom prostredí a v podstate vyhodnocujete možno každú tretiu aktivitu, ktorú robíte, alebo každú tretiu iniciatívu. V dnešnej dobe si myslím, že ten fokus na tú návratnosť každej investície a ten dopad investície je extrémne kritický. Takže za mňa určite tieto tri veci a samozrejme, keď sa jedná ako o malú firmu alebo aj o väčšiu firmu, tak je to skvelý priestor na zrevidovanie procesov. Pozrieť sa na to, akým spôsobom tie procesy sa dajú optimalizovať a zjednodušiť na to, aby ste napríklad mali väčší priestor byť inovačne tri kroky pred konkurenciou, ktorá sa venuje iba tým základným operatívnym veciam. Takže ja by som doplnila asi iba tieto 4 veci k tým krásnym 14 typom, ktoré sme dostali predtým, ktoré boli teda aj veľkou inšpiráciou aj pre mňa, za čo ďakujem Ondrejovi a Petrovi. Ďakujem, Michálo. A ešte dám prostor Jemimu k téhleté otázce, aby nám řekl svoje konkrétní typy a rady,
jak Jasně, jasně. přežít, využít a stabilizovat se. Já tady mám 23 konkrétních typů a doporučení. Ale ne. Budou jenom tři, ale doplní snad tuhletu mozaiku, kterou pánové tak dobře rozprostřeli tady. A já si myslím, že v první řadě paradoxně, úplně překvapivě, bychom měli nejdřív začít jakoby s tou investicí do sebe. Já jsem za tu krátkou dobu, protože si myslím, jako to je v letadle, jo? Nejdřív dejte kyslík sobě a pak svým dětem, protože to, co už tady zaznělo. Takže si myslím, že je vlastně to skvělá příležitost. A myslím si, že a to, co třeba mě se změnilo v tom, že jsem si naordinoval konkrétní časy offline a procházky nebo běhy prostě v přírodě, aby se mi začal startovat mozek. Takže být offline, být odpojený, vždycky je, jako mít ten digital detox je hrozně důležitý pro někoho, kdo chce být fakt jako corporate atlet a chce vést jako by velký tým. Druhá věc je investice do exponenciálních technologií, protože vlastně to tady ještě dneska jako by nepadlo, nebo pokud jsem teda poslouchal dobře, ale vlastně to je to, co bude dělat ten velký jako by rozdíl mezi těma, kdo budou jako ty frontrunners a ty, co zůstanou jako behind. Protože samozřejmě, že bude velká fluktuace, protože budou se přicházet o pracovní místa, tohle to tamhle to, ale důležité je, že to se prostě bude dít. A ve chvíli, kdy ta automatizace a ty technologie, které nám můžou skalovat ty věci, když je ten, kdo je nebude mít, nebo nebude k ním mít přístup, tak prostě zůstane pozadu. A pokud ještě v dnešní době někdo z tohle toho prostředí je, že tomu nerozumí, co to znamená, tak je jako největší čas se na to podívat zblízka, protože jinak ujede vlak. A nastudovat si blockchain taky. A třetí věc je investovat do culture, do kultury. Do kultury vlastně v tom týmu, to tady zaznělo různýma způsobama a formama spoustakrát. A tak jako tady dneska, teď nevím přesně, kdo to říkal, ale to, že nejdřív se naučit a pak se samo... Petře, to říkal? Že nejdřív se buduje učení a pak vlastně ty inovace jdou sami? Myslím, že to říkal Ondra, například u toho Microsoftu. Ondra, OK. Tak vlastně, že... A podle mě ještě jako v tom jsou věci, protože tohle to je všechno takový technokratický, jo, budeme se učit, pak se stane tohle, pak se stane tohle. Ale ta culture je něco, co je vlastně jakoby takový magic, protože v tom se dějou i věci, které se nedají čekat. Jo? Ve chvíli, kdy se nastavuje ten vztah v té firmě, takže je to ten, že jenom hitujete ten threshold, že něco za něco, musím něco udělat, tak to dělám, ale není tam takový to navíc, jakože dělám věci, protože prostě jdu za tím cílem, mám tam přátelé v té firmě a tak. Pokud ta culture jakoby není zdravá, tak podle mě to bere příliš moc větru z plachet, než aby jsme si toho nevšimli. A taky si myslím, že si to firmy víc a víc uvědomujou a taky si myslím, že teď je právě ta doba, aby se tyhle ty změny dělaly na tyhle ty úrovni. Děkuji moc, děkuji za tyhle ty konkrétní tipy. Já myslím, že to je velká inspirace pro všechny, kdo nás sledují. A teď bych se chtěl ještě v rychlosti dostat ke dvěma otázkám. První bude na Ondřeje a Petra. A je to, kde hledat příležitost k tomuhletomu rozvoji. Teďka jsme si řekli nějaký body, na co se zaměřit. A já bych se chtěl zeptat, kde jsou ty místa? Jako vy ty body znáte, protože jste k ním došli nějakou zkušeností. Ale teď bych chtěl jako vědět, jestli existují místa, nebo knihy, nebo lidi, a kde je najdu, se kterými se o tomhle můžu bavit, který mě tohle eventuálně můžou naučit a můžou mi dát tu inspiraci, případně konkrétní návod, jak se k těmhle těm možnostem dostat. Tak poprosím Ondru prvního, děkuju. Napadá mě, kde hledat příležitosti k rozvoji, tak... Vlastně nějak jako uvnitř firmy bych se ptal, nebo těch věcí řeknu víc, jo, ale začnu tím, že uvnitř firmy ptát se lidí, protože už jsme tady tisíckrát řekli vlastně tu kolektivní inteligenci, culture, je mi hrozně líbilo, to jsem si napsal, culture is magic, v tom se dějí i věci, které nejde čekat, takže když mám tu dobrou kulturu, tak se o ní teďka půjdu jakoby opřít. Rozhodně metodiky, jako je designový myšlení, human-centered design, to jsou prostě cesty, jak strukturovaně v nějakém postupu dojít k nějakým novým příležitostem. Ptal bych se venku zase empatie, naslouchání tomu zákazníkovi, to si myslím, že je klíč k inovaci.
Budu krátký na závěr, řeknu vlastně tip, můžete si najít na YouTube Otto Scharmer, teorie U, jo? A to je pro mě velice inspirativní záležitost a vlastně to, jak si to překládám, je, už jsem o tom mluvil, o tom jako trvalém růstu a že my, když máme problém, tak já mám, bývám tendenci to jako v tu chvíli urvat nějakou překotnou aktivitou a teorie U říká, a to je nějaký profesor z MIT, jo, že vlastně ten první krok by mělo být vlastně se zastavit a pozorovat a reflektovat, co se děje. A že v tu chvíli, když se zastavím, a já teď jsem na té chalupě, ale to možná máte tu možnost taky, v tu chvíli, když vlastně začnu naslouchat, vypnu tu aktivitu, tak se můžou začít objevovat nějaké jako nové příležitosti. Ta teorie je složitější, ale na YouTube je to během 10 minut. Ten pán vám to tam během 10 minut vysvětlí, nebo byl taky na nějakých TEDx Talks. Tak to je taková jako k tomu designovému myšlení druhá taková teorie nebo jako proces, který se dá využít. Předám slovo. Děkuji, Ondro. Děkuju a poprosím Petra. Mikrofon, Petře. Jo, díky. Ondro, mi vypadá, jako bychom se domluvili. Mimochodem Otto Scharmer, fantastická teorie, sami jsme to aplikovali, zažil jsem to párkrát a můžu jenom doporučit, ale je to samozřejmě nebezpečný, protože se člověk může dozvědět věci, na které nemusel být připravený, ale pro mě je velmi hluboká teorie. No, Ondro, to je zase jako o druhým Ondro, ta otázka, jak na smysl života. Mě napadl jeden aforismus. Jak to bylo? Člověk by měl víc vědět, než se dozvídat. Tady se vracíme k té intuici. Tak já jsem si tady rychle to rozdělil do dvou kategorií, jako kde čerpat nějakou jako inspiraci, moudrost. Tak buď vevnitř, nebo zvenku, že? Tak vevnitř, co děláme? Já snažím se meditovat dvakrát denně, hejbat se pravidelně, nevíc mi pomáhá běhat. Tak jsem si přečetl knížku Proč spíme, takže spím 8 hodin denně. Snažím se udělat nějakou denní reflexi. Dřív jsem byl koučovaný, to mi extrémně pomohlo, myslím, se posunout dál. A taky 7 let psychoterapie, bylo fantastický. To znamená, ta hluboká změna jde zevnitř ven. A jak se říká, 90% našeho dlouhodobého štěstí je jako dáno tím naším vnitřním světem. Co se týče těch externích zdrojů, tady spoustu knih, literatura faktů, Melville má fantastický nakladatelství, co knížka to perla. Teď jsem přečetl fantastickou beletrii od Eliud Syna, ten problém tří těles a celá ta trilogie, jako dech vyrážející imaginace, strašně zajímavý, pod tím přemýšlím. Samozřejmě pro mě asi nejdůležitější potkává zajímavý lidi, jako jste vy, díky za to, spoustu inspirace, protože já se dost, jako často spíš než slovama měním zážitkem, že zažiju někoho, jako je tady Jemi, nebo Michaela, nebo Ondra, říkám si, tyjo, to mají takhle, tak bych to taky mohl zvládnout. Hodně mě baví TED a mám rád jako spoustu filmů, takže myslím, že těch inspirace je dost. Ta otázka je, jak to všechno zvládnout, jak si z toho vybrat, zapomněl jsem na podcasty, ale jak si z toho vybrat to něco, co bude pro mě relevantní. Dostat to do toho návyku. Takže to bych možná nechal na někoho jiného, jak vám se jako daří získávat tuhle inspiraci, jak to dostat do té žité reality. Tak jo, to je výzva pro Jemiho, pro Michálu, pro Ondru případně, kdyby to chtěl doplnit. Nikdo se nehlásí, tak Jemi třeba, pojď první. Já nevím už, jaká byla ta otázka, jo? Já jsem vás tak jako poslouchal a vy vždycky to tak jako hezky rozvedete celý, že mě to zase vyvolá úplně jako jiný věc, o kterých si začnu přemýšlet a uteče mi trošku ta debata. Každopádně, že tak jak jste říkali, že se to musí zažít, tak mě napadl takový hezký saying, že knowledge is just a rumor until it lives in the body. Jo, že vlastně to vědění nám jakoby neslouží, dokud to jako pokud to není opravdu jakoby to prožití. A to si myslím, že je třeba to nejsilnější pro mě, jako největší kus vzdělání bylo cestování.
jo, ale ne cestování prostě po těch 5 hvězdách, ale cestování tím, že jdete a jste tam s těma domorodejma lidma prostě a zažíváte to s nima. Jinak, kdybych měl doporučit, kam jít pro hledání nějakého osobního zlepšení v té organizaci, kterou zrovna zakládáte nebo vedete, tak vám doporučuji, abyste zavolali Davidovi Šiškovi. Ten se bude divit. A to je vlastně úžasný člověk, který podle mě, nevím, o téhle debatě asi nevěděl, jinak by tady podle mě byl, ale hrozně moc je blízko tomu, o čem se tady bavíme, a to je jakoby startupy, které jsou založeny primárně pro plnění nějakého posunu jako dopředu. Já jsem s ním teď měl hodně jakoby povídání na tohleto téma a je to člověk, který i rád poradí a rád prostě to posune. Takže to je třeba konkrétní člověk. A myslím, že já v Mytonu a tak dále. A potom další, co třeba mě pomáhá s tím posunem dopředu, tak je třeba Aspen Institute, protože díky tomu před 8 lety, když jsem poprvé vlastně byl na tom jejich Young Leaders programu, tak vlastně jsem z něj vyšel a měl jsem hlavu jak balón a poprvé jsem si jako uvědomil, jak důležitá je právě ta interdisciplinární debata, že vlastně sice jsem byl z umění, ale tam mě poprvé jako ukázali, že je úplně jedno, jako z jakého toho oboru člověk je, a že všichni řeší úplně to samé. A taková ta sebejistota, sebedůvěra je podle mě na té cestě k dosahování těch jako extrémních hodnot strašně důležitá, protože když nevěříte, že na to máte, tak se to většinou jako by nepodaří. Takže to jsou moje tipy. Děkuji moc, Jimmy. A Michálo? Za prvé musím sa priznať, že som neskutočne inšpirovaná tady všetkými svojimi novými partnermi alebo kolegami, alebo ako s názvom volať, tým, jak sme všetci tak neuveriteľne odlišní. Takže moc ďakujem za túto príležitosť. Ja si myslím, že tá výzva, ktorú podal Petr, to, akože ľudia sme stále zvedaví, je naše najväčšie šťastie. A to, že sa stále ako novými učíme nové veci alebo nás inšpirujú nové veci, je čiastočne prirodzené, ale ako to dostať ako keby do nejakého zabehnutej novej dovednosti alebo rozvoja či osobného alebo takisto firemného je v podstate jedna z najväčších víziev, keby som to mala tak zhodnotiť. Či už osobne, keď sa niečo nové naučíte, tak potom to naozaj praktikové v tom vlastnom živote alebo v tom leadershipe. Sa hovorí, že takéto pravidlo tých 90 dní, 60 až 90 dní, tvrdý praktiz, a je to jedno, či to je meditácia, alebo je to forma, ako vediete svoje meetingy, alebo je to forma, ako sa interagujete s ľuďmi, akým spôsobom si dávate pozor na to, či naslúchate. Proste tých praktík je obrovské množstvo, ale takisto je to potom napríklad v rámci implementácie nejakej zmeny alebo nejakých nových dovedností alebo rozvoja, ktoré chcete dostať do tej spoločnosti alebo do toho týmu, s ktorým pracujete. V dnešnej dobe sa tomu hovorí tak veľmi fit ako change management, ale je to asi najväčšia výzva. Aj preto, že pracujeme čiastočne na diaľku, aj preto, že meníte svoje návyky a rozvoj v období, ktorý je tak extrémne turbulentný, tak je zároveň zložité, ale zároveň, ja som to aj preto hovorila, najväčšia príležitosť. Ja by som dneska investovala najväčší čas do tých nových dovedností. Ja vám tipy nedám, pretože mňa inšpiruje príroda, mňa inšpiruje diverzita a pozorovanie v podstate toho naturálneho sveta. Ja verím, že pre nás, ktorí sa snažíme a chceme rozvíjať udržateľný biznis, niekto máme bližšie k sociológii, niekto máme bližšie k prírode a tej inšpirácie tam je nekonečne veľa. A preto asi každý si musí nájsť to, čo ho zaujíma, tých typov, či už TED Talk alebo rôznych ako skvelých lídrov. Tak máme v dnešnom období obrovsky veľa. Ja sa musím priznať, že trošku mi je ľúto, že som neštudovala že som neštudovala v dnešnej dobe, ale pred tými 20 rokmi, pretože za prvé sme nemali prístup k internetu a za druhé sme nemali prístup ku všetkej inšpirácii. Ja si myslím, že inšpirácie v dnešnej dobe toľko, že nestratiť sa v tom je základ, nájsť to v sebe, čo s vami rezonuje, čo vás naozaj naplňa, pričom strácate čas, a vtedy dokážete nájsť tú inšpiráciu, ktorá vás nakopne k niečomu inému. Aby ste sa nevydali nesprávnou cestou, pretože chytrých ľudí, ktorí veľmi chytro rozprávajú, je okolo nás obrovské množstvo. To vás môže zviesť úplne k niečomu inému, čo nemusí byť relevantné ani pre vás ako osobu, ani pre ten váš biznis. Takže nehľadajte inšpiratívnych lídrov, ktorí rozumne rozprávajú, ale hľadajte to, čo s vami rezonuje a to, čo rezonuje s vašim biznisom a s víziou vašeho biznisu. To by bola asi moja krátka rada.
Tak jo, děkuji vám moc krát. Tady dokonce zní od jeho potlesk. Já vám to tady budu tlumočit, abyste o to nebyli ochuzeni. A takže to byly hlavní témata, které jsme si nachystali my. A teď se vrhneme na dotazy, které nám mezi tím přišly, ať už z přihlášek na tuhletu akci, anebo ve slide dotazech, který jsem zmiňoval na začátku. Tady bych vás poprosil, my jsme je zase rozřadili na konkrétního řečníka. Samozřejmě budete mít kdykoliv možnost doplnit, ale poprosil bych o stručný, úderný odpovědi, ať ještě probudíme tu dynamiku. Teďka ke konci máme poslední půl hodinku před sebou, ať jsou diváci pořád jak na trní. Jo? Takže jdeme do toho. První otázka bude na Ondru a je situovaná takhle. Práce se zaměstnanci a dobrovolníky v této době. Já bych to možná ještě specifikoval trošku, protože tím, že funguji taky na startupové scéně, tak spousta lidí řeší, jakým způsobem lidi motivovat aktuálně, jak je zbavovat strachu z nejistot v rámci téhleté doby a tak. Takže možná tímhle bych to doplnil a teď už předávám slovo. Ok, děkuju. Já mám dojem, že jsem spoustu těch věcí už řekl, a nejenom já, teda i další řečníci. Možná se zastavím, Ondro, ty jsi říkal, jak zbavovat strachu z nejistot. Já si myslím, že hlavně být jako transparentní, že to úplně nejde zbavit strachu z nejistot, že ty nejistoty jako jsou a strach jako je. Ale vnímám rozdíl mezi tím, když ty lidi chlácholím a možná zkouším nějaký nepravdy a kdy třeba půjde otevřít školy a je jasný, že to jako v tu dobu nepůjde. Teď dávám jako konkrétní příklad, co třeba já, jak si vnímám, že se mnou je komunikováno netransparentně. Tak chci říct, že chlácholení je jedna věc a transparentní informace jsou druhá věc. Já bych volil transparentní informace, včetně informací o rizicích a nebezpečí. A jinak jsem už říkal pečovat o tu smečku, když nejde zajistit bezpečí, tak aspoň nějakou solidaritu, naslouchat, jít příkladem. Když je potřeba, přijde mi dobrý vlastně, když je potřeba něco obětovat, tak pokud to jde, ať se obětují výsledky a až potom lidi. Ale zase nechci někomu dávat knížecí rady zvenku, já vím, že to někdy nejde. Jinak. Děkuju moc, Andřej. Děkuju. Přesunu se rovnou k další otázce a budou to tipy k obchodním jednáním v této době a dotaz je směřovaný na Michálu. No, obchodní tipy na jednání v dnešné době v podstatě jsou stejné jako v každé jiné. Obchodné jednání je rozvíjání partnerského vzťahu. To znamená, myslím, že o tom velmi pěkně hovoril Jemi. Všichni se snažíme v podstatě naplňat společný cíl a rozvíjat společně biznis. Já si myslím, že i pro ty obchodné jednání platí jedna věc a to je transparentnost. Čím více jich se snažíme v podstatě vzájemně vyjednávat, tím více se oddělujeme vlastně nějakému společnému cílu. Takže já či už s partnermi alebo so svými lidmi se snažím razit prístup transparentnosti a prístup dlhodobého rozvoja biznisu a to si myslím, že musí být základ v rámci jednania. A druhá vec, asi taký ten typ, ktorý je dôležitý, ja som to hovorila na začiatku, v dnešnej dobe naozaj každá koruna, ktorá je investovaná, tak musí byť investovaná správne a to jednanie neprebieha iba na úrovni obchodných partnerov, ale aj na úrovni ostatných investícií, ktoré realizujeme. A to si myslím, že je extrémně důležitá příprava. Jednání nemůže být úspěšné, pokud nejste na to kvalitně připravený a nevíte vlastně, čo je to, s čím z toho jednání můžete odísť, keby se nepodarilo. Takže každému subjektu, ktorý, alebo posluchačovi, ktorý není v jednaniach zbehli, je toto hlavná rada z mojej strany. Iné typy tam neexistuje, to jednání jako v akomkým inom období. Děkuji moc. Vrhnu se na další dotaz. Které komunikační kanály nebo platformy jsou nejefektivnější v aktuální době pro rozvoj PR a biznisu? Tahle otázka směřuje na Jemiho. Které kanály jsou nejefektivnější? Tak já si myslím, že pro každý ten průmysl je to něco jiného. Když jste, jak říkala Michaela krásně, ve rychloobrátkovém tovaru,
To zní úplně úžasně. Tak je to úplně něco jiného, než když jste prostě ve službách. Takže já si myslím, že co platí pro všechny, tak je vlastně dávat si pozor na to, aby reklama nevypadala jako reklama, ale zároveň, aby to nebyla klamavá reklama nebo jakoby skrytá. Protože lidi jsou čím dál tím víc alergický na reklamu, protože toho prostoru kolem nás vlastně ta reklama ho špiní a lidi jsou ochotní, vlastně to je trend posledních let, platit za to, aby tu reklamu neviděli. Že jo? No, to je všechen Netflix a YouTube Premium a tak dále. Tak si to uvědomit, že tohle to tak je, a netvořit už další odpadky, které budou poletovat nám před nosama, ale vytvořit hodnotu. Radši vzít ten marketingový budget a vložit ho do něčeho, co té mojí cílové skupině nějakým způsobem pomůže, nebo jí to přinese nějakou hodnotu. Jo, nedělat další výzvy a soutěže pro soutěže a prostě social media různé prostě jako nátlaky, ale říct si, opravdu pochopit toho zákazníka. Pokud se bavíme o human-centric prostě design, tak musí to začít u toho, že nejdřív si řekneme, komu teda budeme to komunikovat, jak se jim v této době dá zjednodušit život a použít ten budget fakt nějakým jako chytrým způsobem. A pokud se nejedná o reklamu za účelem zvýšení prodeje, něčehokoliv, ale jedná se o komunikaci třeba jako interní komunikace ve společnosti nebo komunikace napříč týmem, tak pak si myslím, že ty nástroje, ty nejjednodušší jsou ty, které existují a to, ať už to jsou prostě Facebooky, workplacey nebo Slacky nebo nějaký další jakoby komunikace a určitě úplně zavrhnout jednostrannou komunikaci. Úplně zavrhnout, maily bych, úplně bych je zrušil, kdyby to šlo, ale takový to, že jako něco nikam pošlete a nedá se na to jakoby reagovat, nebo musíte strávit příliš času nad tím, jak zdvořilostně jako upravit tu odpověď, to je prostě jako waste, který si v dnešní době podle mě nemůžeme dovolit, takže buď to osobní komunikace, anebo nástroje, které jsou brevity a jsou oproštěné od těle všech jako historických potřeb. Děkuji moc. Petře, chceš zareagovat? Nebo ne, nenaznačuješ to tak. Tak Petra se zeptám, jak stabilizovat neziskovou organizaci bez státní podpory? Ty jsi říkal nečekat na stát a tak dále, tak řekni nám, jak stabilizovat neziskovku, když nemáme čekat na stát. Já bych možná, abych už vás ušetřil dalších nevyžádaných knížecích rad, tak tomu ta se tady nabídla, ať mi prostě zavolá, protože to fakt strašně záleží na kontextu. A rád se tomu půl hodiny pověnuju, aspoň nazdílet nějaké zkušenosti. Tak klidně, ať ta zatel volá na 73 23 54 704, nebo ať napíše na někomu z našeho týmu, ten rád předá kontakt a můžeme to probrat, protože to fakt strašně záleží. A v tom neziskovém sektoru je to strašně křehký. Záleží, jak vypadá ten model financování a milion věcí. A pokud budu mít, tak rád nabídnu nějakou perspektivu. Dobře, děkuju. Tak tady je návrh konzultace. Tak já se zeptám na jinou otázku, kterou tady mám. Jak na plánování a tu komunikaci. Tady už zaznělo, že v rámci týmu být transparentní, v rámci zákazníků vlastně taky a komunikovat přímo a osobně. Tak jak na to plánování a na tu komunikaci jako v konkrétních krocích? Petře. Plánování a komunikace, to je zase otázka na 6 hodin. Není přemýšlet a pak hodinu o ní mluvit. Otázka jako co pro nás to plánování vlastně znamená, jo? Co to všechno zahrnuje. Rozhodně v této složité situaci jako mít plán, kterýho se za každou cenu držíme, je cesta do pekel. Takže je to vlastně nějaký plán toho, jak reagovat na vývoj na tom trhu zákazníků, který očekáváme, ale jakmile se to změní, tak ten plán musíme revidovat dost agilně. Vlastně, že to plánování vychází z nějaké strategie a pak to vede k rozpočtování a dalším věcem, plánování kapacit, investic, milion věcí, takže nevím, jestli úplně přesně chápu tu otázku, ale pokud se to týká komunikace, tak mě osobně a každý máme jiný apetit, vyhovuje komunikace minimalistická, jednoduchá a hlavně autentická. Já se rád jako smířím s tím, že je něco na houby, ale hrozně negativně reaguju, když mám pocit, že mi někdo něco tají nebo že mi se snaží něco natlačit. Já prostě věřím v nějakou jako plnou otevřenost až radikální. A vím, že jsem asi nejspíš neodpověděl, ale ta otázka je fakt hrozně obecná. Tak jestli ta zatel tady ještě s náma je, tak klidně ať jí zpřesní a zkusím odpovědět, nebo zkusím odpovědět líp.
To Já klidně ještě může. zareaguju na tebe, Petře, jenom ohledně toho plánování, jak jsi říkal, že držíme se plánu za každou cenu, i když je špatný. Tak je moc zajímavá studie, kterou vytvořil Gerd Hofstede, Kulturní dimenze, to je člověk z IBM, který porovnal různé rasy a lidi a kultury, jak v čem jsou si podobní a v čem ne. A je tam, měří se tam osm různých jakoby dimenzí toho kulturního soužití. Tam poprvé jsem viděl, že jsme si třeba blíž podobní s Němcem a ne se Slovákama, to je hrozně vtipný. Jo. A tam je jedna věc, který se říká uncertainty avoidance. Jo, jakoby, jak to říct česky, omezení, nebo že se chcete omezení nejistoty. A Vyhnutí my se nejistoty. vyhnutí se nejistoty, děkuji. A vlastně v Česku, to je velmi jakoby vlastně paradoxní věc, že my máme hrozně vysoký tohle. Takže my potřebujeme nemít nejistotu, ale to i za cenu toho, že ta jistota není lepší. Jo, že prostě přesně my jsme ten stát, ve kterém my radši se budeme držet blbých pravidel, ale budeme šťastní, že ty pravidla máme, než aby jsme měli tu nejistotu, že třeba chvíli ty pravidla nebudou a pak budou lepší. Jo, a to je hrozně jako podle mě důležitý i pro nás a uvědomit si, co vychází z té kultury, co je vlastně v té tradici zakořeněné a co si sebou nemusíme do té budoucnosti nosit a jakoby vystoupit z toho a podívat se na to, jestli tahle ta systémovost naše dává i pro tu budoucnost smysl. Děkuji moc za navázání mi. Skvělý doplnění. A já už se vrhnu na slide dotazy. Mám tady dva, který bych charakterizoval jako věštění z křišťálové koule. A první je na Jemiho a Petra Vítka. Existují konkrétní digitální nástroje nebo zdroje, které byste sami použili pro predikce vývoje roku 2021? Petře, poprosím tebe jako prvního. Určitě existují a všichni bychom je chtěli vědět, které jsou ty, které vyjdou. A já myslím, že co tady jako slyším jako nejvíc je, že nikdo přesně neví, co bude nebo ne. Je mi to vlastně pojmenovat tím uncertainty avoidance. Všichni bychom si to přáli jako vidět, co bude, ale tam prostě ta míra nejistoty vzrůstá. Já to nepřinesla nejenom ta pandemie, ale právě nástup těch exponenciálních technologií, stále větší propojení, globalizace, i politické změny. Takže ta míra přesnosti předpokladu, co bude nebo nebude, se myslím snižuje. A to jsem dělal v Deloitte, některé ty studie jsem psal a myslel jsem si, že jako víme zhruba, jak to dopadne. Prostě ta chyba se násobí, chyba těch předpokladů. A ten výsledek může být pak radikálně jiný. Ale zase, abych byl konkrétnější, tak já se snažím se číst a mít jako různé pohledy od nějakých médií, které jdou víc do hloubky. Takže tady v Česku čtu Respekt, Deník N, Hospodářky a ze zahraničí Guardian, Economist, New York Times, Washington Post. Myslím, že jako dokážu na spoustu věcí mít rozumný vývoj. Rozumný výhled, ale nelpět na tom, no, jako nestavit na tom vzdušný zámky. Takže jak dopadne rok 2021, je složitý. Co se týče ekonomických ukazatelů, studoval jsem makroekonomii, tak jsou nějaké instituce, které mají dobrý track record, jako jsou evropské předpovědi, OECD má docela jako přesné předpovědi, ale jak dopadne ekonomicky příští rok, jako vidíme, jak se rozchází předpověď ministerstva financí a ČNB, jo. Je to 3% body nebo 4, což v růstu nebo poklesu HDP. Takže bohužel na tohle taky nemám úplně jednoduchou odpověď. Děkuji, Petře. Jemi, můžu tě poprosit? No já se divím, že vůbec ten člověk se ptá, že na to jako je digitální nástroj. To prostě je jasný, že žádný digitální nástroj přece nemůže existovat na takhle složitou věc. Tam je miliarda prostě proměnných. Podle mě ten nejlepší nástroj, který můžeme mít, tak jakoby je opravdu to naše vnímání světa. Podle mě je úplně jakoby to nejjednodušší je to, co říkala Michaela, ta inspirace tou přírodou, jo? Že já to vnímám, ta doba, co se stane. My jsme, všechno osciluje, že? Všechno pořád je to nějaká vlna, nahoru, nahoru, dolů.
A to se dá srovnat jako kivadlo, jo? Když se vám také kývá kivadlo. A je jasný, že když ten svět furt dělal jenom tohle a teď najednou se takhle vykýlí, tak nemůžeme čekat, že potom udělá tohle. Prostě odsud půjde sem a půjde tam a ještě se bude prostě chvíli takhle jakoby točit dokola. A lidi, kteří si myslí, že se to teďko nejako... Já jsem včera byl na večeři s přáteli a normálně jsem... Ne, v restauraci. Doma. Abych nedostal ještě CRS za to. A oni říkali, že si mysleli, že druhá vlna nebude. A já jsem se jim musel úplně vysmát, protože to je přesně, to je ta naše natura. My si vůbec nemáme vůbec žádnou představivost a neumíme si představit, co se bude dít. Takže kašlete na digitální nástroje. A probuďme se jakoby do toho, jak to normálně prostě v přírodě je. Když je záplava, no tak pak chvíli hníje půda, ale pak nakonec z ní něco vyroste dobrýho. Takže myslím si, že digitální nástroj ani v nejbližší budoucnosti, ani v daleký tohleto předpovídat určitě nebude moc. A i kdyby uměl, tak těch proměnných je tolik, že si myslím, že to nikomu v biznise jako nepomůže. Já bych som asi rada ukázala na Jemiho. Mám jednu část biznisu, za kterou zodpovedám, je zmrzlina. I pred covidom, i pred ekonomickým rozmachom alebo nerozmachom. Jeden faktor, ktorý je pre nás nepredikovateľný a existuje na ňom milión digitálnych nástrojov, tak je vývoj počasia. Podľa mňa ten človek, ktorý sa pýta, si musí položiť otázku. Prečo je pre neho dôležitý ten externý vývoj? A jaký dopad na jeho biznis môže mať? A kde musí tu flexibilitu do toho biznisového plánovania, či už vplyvu na cash, či už vplyvu na výrobu, či už vplyvu na to, čo bude plánovať. A aké premenné do toho musí priniesť tak, aby bol schopný reagovať. Aj keby sme mali dneska ten najlepšiu predikciu toho návratu do tej ekonomiky, môže prísť nejaká ďalšia rana. Môžete sa nedohodnúť s jedným vašim biznisovým partnerom, ktorý predstavuje 50% vášho odberu a máte stejný problém. To znamená, že je dôležité vedieť, ako čo sú tie vaše kritické faktory vo vašom biznise v rámci scale a v rámci ako keby toho end-to-end celkového existencie, na ktoré musíte siahnuť v prípade, že sa veci otočia o 360 stupňov. A si myslím, že tento rok nás to naučil ako žiaden iný. Ale dala by som teda možno inšpiráciu vo firmách, ktoré to zvládli, či už malých alebo veľkých. Nespoliehajte sa na žiadne predikcie. Je to v podstate veľmi... Je to externý faktor, ktorý keď bude pozitívny, tak bude pozitívny tak ako pre vás, tak aj pre všetkých ostatných, keď to tak zjednoduším. A ešte necháme promluviť Ondřeje. Bych možná jenom krátce zareagoval, že mám takovou hypotézu, že možná to předvídání budoucnosti nás pak vede k tomu, že se to strašně snažíme kontrolovat, nastavujeme na to KPIčka, cíle lidem, bonusový systémy a tak. A pak se jako divíme, že to nejde. No jasně, že to nejde, protože to je jako budoucnost. A v knížce Budoucnost organizací ten autor právě srovnává tenhle přístup predict and control a místo toho navrhuje, a budu s tím zase otravovat, sense and react, jako spíš trošku se stišit, spíš jako sledovat, co se děje a na to reagovat. Já jsem teda taky plánovač, jo. To znamená, to není asi absolutní záležitost. Já jsem někdy až control freak, ale učím se tomu, jako spíš se teda stahovat z těch predikcí a následného marného pokusu o jejich kontrolu, protože ten pokus je fakt jako marný v téhle době. Děkuji moc. A máme tady úplně poslední dotaz, ještě než skončíme. A ten se týká Jemiho pojmu collateral altruism, kdy by se tazatel rád zeptal i ostatních, protože si vygoogloval tady tenhle ten pojem a zajímal by ho názor ostatních, jestli se s tím stotožňují a jak to vnímají oni. Takže bych vyzval Petře, jestli se můžeš k tomuhle tomu vyjádřit. Já se přiznám, že tenhle pojem jsem slyšel poprvé, takže se k němu můžu vyjádřit pouze tak, že je mi sympatický, protože věřím, že vlastně i neurobiologicky jsme jako lidský druh založený na spolupráci. Respektive vyšel fantastický článek vlastně o tom, jak vývojově laskavost nám dala výhodu. Vlastně to z toho survival of the fittest přejmenovali na survival of the kindest. Myslím si, že nás k tomu ta jako krize vybízí, se vlastně jako říct, jak na osobní úrovni, v úrovni mé rodiny, mé práce, nějaké jako komunity, do které patřím,
co jsou vlastně ty hluboké hodnoty. A věřím, že to prostě jako dává smysl, že nejpozději za 20 let to bude jako new normal. Já jsem optimista v tom. Děkuju. Michálo? No, za mě je to úplně stejný, takže já jsem se tu nausila dneska při svojom neuvěřitelně nekonečnom anglickom vocabulary, které se snažím nepoužívat znovu nové spojeně, takže děkuji Jemimu. Asi by som zopakovala to, čo povedal Petr. Ja som veľmi pozitívny človek a ja verím to, že každý impuls a každý development nás posunie na lepší úroveň. Takže ja verím, že každá z týchto súčasných ako vecí, ktoré sa deje, tak budú akcelerovať celkovo vývoj spoločnosti a všetko to, akým spôsobom pristupujeme k veciam. Takže to asi z mojej strany v krátkosti. Ďakujem. A Ondro? Já jsem ten pojem taky slyšel poprvé, takže mám jenom nějaký fantazie, co asi znamená, se přiznám. Takže bych jenom zopakoval to, co ostatní. Děkuju za tu hodnotu laskavost do biznisu. Pro mě je to jako hrozně důležitý a vlastně jsem si uvědomil, že mi o těch věcech jako kultura, dobře se chovat k lidem, jako někdy mluvíme, že to děláme, protože se nám to někdy jako vyplatí, že se to jako obrátí do nějakého zisku, protože lidi budou jako kreativnější, výkonnější a kdesi cosi. Ale mně přijde, že tyhle ty hodnoty, laskavost, empatii, péči o ty lidi tam potřebujeme jako vkládat, protože jsme lidi a protože oni jsou lidi, ne protože se nám to vyplatí. A mimochodem jsou vlastně jako výzkumy, že se to vyplatí. Děkuju. A já teda ještě tady mám jednu otázku a na tu fakt bude jenom krátká odpověď, protože já, když vám ji položím, tak je to poměrně dlouhá otázka. Takže vás poprosím fakt kratoučkou odpověď, ať se vejdeme do času. A ta otázka zní, má v této době cenu zakládat teambuildingovou agenturu a její rozšíření je konkrétně řemeslné teambuildingy, řezbářství, truhlářství, tesařství, kovářství, pečení chleba, den v zahradě s biodynamickým zemědělcem. Část příjmu z každého teambuildingu bude věnována na konkrétní dobročinný projekt. Jsme nadšení řemeslníci z korporátní minulosti, děláme, co nás baví a chceme naše nadšení a znalosti předávat dál. Jsme jazykově vybavení, podobné aktivity chceme nabízet také školám v našem druhém projektu. Tak, Petře? Jo, moje jako první odpověď byla ne, ale jsem si řekl, že to není úplná odpověď. Podle mě má smysl se podívat, co umíte a co chtějí vaši zákazníci. Možná má smysl svoje služby nabídnout nějaký jiný ty buildingové agentuře, která už má zákazníky, má deal flow a můžete otestovat zda vůbec to, co vy nabízíte, bude rezonovat a bude generovat ten efekt té cílové skupiny. Jinak, co se týče tohohle trhu, tak si myslím, že to je docela jako blbý načasování. Že spousta firm mají freeze na HR aktivity, když to takhle zjednoduším, málo která investuje do těchto aktivit, takže myslím si, že ten trh celý šel na zlomek svých velikosti. A samozřejmě je možný jako jít cestou toho, co říká ten Zátopek, když nemůžeš, tak přidej, ale bude to určitě jako trnitá cesta v téhle době zakládat team buildingovou agenturu. Udělal bych se na to MVP, na ten jako minimální produkt a otestoval to rychle, jestli vůbec vás to bude bavit. Bohužel jsem za svůj život potkal spoustu lidí, kteří si mysleli, že jejich celoživotním snem bude si postavit kavárnu a dali do toho svoje celoživotní úspory, postavili si kavárnu, aniž by to zkusili, utratili 3 miliony se vším všudy a pak vlastně zjistili, že neumí vařit dobrý kafe, že to nebaví, že ty lidi otravují, že vůbec nedocení dobrý kafe a že to celý vlastně byl špatný nápad. Akorát na tom ztratili 3 roky života a 3 miliony. Takže se nabízí to zkusit malým, se vás to bude bavit, jestli to bude dělat dobře, až pak jako budovat celý ten sales, produkt, značku a tyhle věci okolo. Tak to je moje krátká odpověď, pardon. Děkuji moc, Petře. Ondro? Já mám obavu, že na to není nejlepší doba. A když bych mluvil za sebe, tak já bych do toho šel tehdy, když bych měl
jasnou odlišnost od spousty team buildingových agentur, i takových, který dělají řemeslné věci, podotýkám, znám takový. Když bych měl jasnou odlišnost, tak bych to možná zkusil. Přijde mi dobrý, že co Petře říkáš, zkusil bych nějaký malý krůček a postupně bych testoval. Testoval bych nejenom, jestli mě to baví, ale jestli tam v tuhle chvíli jako je reálně schopnost prodat ty své služby. A já mám velkou obavu, že ne. Pakliže bych neměl nějaký super spásný nápad, který jaksi tuhle tu dobu nějak jako obejde nebo se trefí do nějaký nový potřeby, která dřív nebyla. Ale tohle na mě nedělá zatím ten dojem, teda musím úplně upřímně říct. Děkuji moc, Ondro. Jemi? No, a mně se to líbí hrozně. Mně se to líbí, já si myslím, jděte do toho prostě, pojďte to dělat. Třeba na začátku si řeknete, že chcete mít tým buildingovou agenturu, teď to začnete dělat. A najednou v tom procesu, jak to budete dělat, zjistíte, že to nebude tým buildingová agentura, že to bude třeba, že budete dělat pro děti, aby se naučili pracovat s rukama, protože už neumí udělat ani kotrmelec a najednou budou moct pracovat se dřevem a prostě s věcma. Já si myslím, že ne vždycky a mně se to děje, když máte nějaký biznesový plán, tak ten cíl, který na konci je, tak možná se změní. Jo, a proto je super, co říkal Petr, pod tím MVPčkem na kolení, bez žádných investorů a investic. Pokud to milujete, tak vám ten čas bude utíkat rychle, takže vlastně žádný čas neplejtváte, protože stejně to chcete dělat. A pokud prostě najdete jednoho, dva, tři nějaký subjekty, třeba i nějaký známý, který vám budou věřit a dovolí vám, abyste to vyzkoušeli, tak jako z těch informací, z těch dat, z té interakce, kterou budete mít, přijdete na to, že uděláte prostě záhybku někam jinam. Podle mě je dobrý start, jak jsem slyšel, jak jste to popsali, je dobrý start, že vlastně vy jste z toho oboru, máte nějaký korp jako zkušenosti, jste jakoby fanoušci toho. Já si myslím, že vždycky je dobrý začít s dobrou energií, i když třeba v této době to může být jako méně realistický, protože ty budgety ve firmách nejsou, ale to není konec světa. Děkuji moc, Jemi. Michálo? Ťažko, čo by som mohla dodať po týchto krásnych troch vstupoch. Ja by som si položila otázku. Je edukácia v rámci nejakého remeselného zážitku to, čo ponúkam, alebo sa snažím poskytovať team building? Predtým, než by som sa pustila vôbec ako do toho, čo chcem rozvíjať. Pretože to sú, za mňa sú to dve rozdielne veci, ktoré možno teraz sú krásne prepojené, ale majú obidve ďaleko odlišný potenciál. A pak jenom doplním, 100% by som podporila. Skúste si nájsť dvoch, troch partnerov, ktorí do toho s vami pôjdu. Otestujte si to a sami uvidíte, aké ten potenciál. Mne sa tá myšlienka páči, takže ja si myslím, že v dnešnej dobe extrémne preťažených manažerov, tak určite určité uvoľnenie toho mentálneho tlaku môže byť formou návratu k remeselným veciam. Na druhej strane veľké množstvo preťažených seniorných a neseniorných manažerov dneska sedí s deťmi doma a majú pečenia chleba na celkom asi plné zuby. Teraz si z toho trošku nadnesenie robím srandu. Ale znova pozrela by som sa na ten core toho vášho podnikania. Chcem realizovať motivačné tímové team buildingy a možno je lepšie sa napojiť na nejakú firmu, alebo chcem rozvíjať a robiť dobročinnú činnosť prostredníctvom remeselného vzdelávania. Ale každopádne je to krásna myšlienka, ale tá doba je náročná. A tá relevancia za mňa tam je finančná pripravenosť firiem do toho investovať, nehovoriac o tom, že v dnešnej dobe covidovej podľa mňa nás čaká ešte tak 4-5 mesiacov minimálne, kedy väčšina veľkých firiem, ktoré v podstate platia a podporujú motivačné veci a team buildingy pre svoje firmy, dúfam, že nemám veľký počet účastníkov od nás, nebudú realizovať žiadne team buildingové akcie, hlavne kvôli bezpečnosti vlastných zamestnancov. Takže nebudú vlastne prinášať ako ľudí spolu vo väčšom počte. A to si myslím, že bude asi tá najväčšia bariéra. Nie tak tie financie, pretože tá kultúra je pre nás všetkých extrémne dôležitá. A ten socializing je tá vec, ktorá nám chýba. Máme spoločnú víziu za spoločným biznisom, ale to kulturálne prepojenie tých emócií a toho zážitku, prečo ten biznis spolu vytvárame, nám všetkým veľmi chýba. Takže ja som presvedčená, že všetky veľké firmy sa k tomu vrátia, ale obávam sa, že to obdobie je až niekedy v horizonte júniu budúceho roku a bude finančne obmedzené.
Takže to asi nebola taká krátka odpoveď, ale zvážila by som to a našla by som dvoch, troch partnerov. Tak děkuji moc, Michálo. Tak jsme měli krásnou tečku a já bych už tuhle tu diskuzi ukončil, protože už trošičku přetahujem. Chtěl bych moc poděkovat vám všem, kteří jste nás sledovali, za vaši pozornost, že jste tady byli. Myslím, že ty 2 hodiny byly nabitý spoustou inspirace, spoustou zajímavých myšlenek a já sám se na ten záznam podívám ještě minimálně 2x, protože jsem nebyl schopen to všechno pojmout. Takže doufám, že mě v tom budete následovat. Chtěl bych obrovsky poděkovat speakerům, který jsme tady měli, Ondrovi Suchýmu, děkuju moc, Petrovi Vítkovi, Jemimu a Michaele Franekové. Děkuju vám moc krát za váš čas, za to, že jste se těch témat chopili, byť byli obecní a bylo to někdy těžký, takže jste se jich chopili s takovouhle energií a že jste nám sdělili spoustu inspirativních věcí a budu se těšit, že někdy v budoucnu se potkáme a že budeme společně tvořit a zlepšovat tenhle ten svět a naši republiku. Děkuju vám moc krát za váš čas, mějte krásný večer. A ještě naše diváky bych rád pozval na další akci v rámci akcelerátoru cen SDGs a je to pozvánka na prezentace projektů. Tyhle ty prezentace proběhnou 7.12. a bližší informace najdete na stránkách Impact Hubu v našem kalendáři nebo na Facebooku. A ještě bych vám chtěl říct, že v rámci akcelerátoru SDGs na jaře dostalo cenu SDGs 26 projektů. Od jara teďka do podzimu probíhaly workshopy, probíhaly mastermindy a tak, takže všechny projekty makaly. A tady tohle je úplný vyvrcholení, kdy jenom 5 projektů, ještě jednou zdůrazňuji, 5 projektů, o kterých rozhodne Asociace společenské odpovědnosti a Impact Hub, tak se posune do další jarní akcelerace. Takže určitě vás vyzývám, přijďte se podívat, protože to budou určitě zajímavé projekty, zajímavé myšlenky a uvidíme, jestli sledovali tuhletu diskuzi a něco si z ní odnesli. Takže ještě jednou krásný večer, děkujeme moc za pozornost a mějte se krásně, hezkou středu. Hezký večer, díky moc všem. Čau.